taky popřál všeho nejlepšího do nového roku, hlavně hodně elánu, který jistě budeme potřebovat. Mám tu čest teda představovat vám panelisty, kde se nám podařilo, si myslím, sehnat skutečně panelisty na té nejvyšší úrovni. Zatím ještě není pan ministr Brabec, ale doufám, že v brzké době se mu podaří dorazit. Každopádně máme ale dostatek panelistů i dalších, takže není žádná obava, že bychom prostě nějak jako měli s tím problém. Takže dále zde nevidím ještě pana doktora Špidlu, který pravděpodobně taky takhle dorazí, ale slíbil svoji účast. Je zde však pan inženýr Petr Kala, šéf poradce pana ministra životního prostředí, a který je zároveň členem Rady Zeleného klimatického fondu. Takže můžete směřovat potom samozřejmě ty otázky, podněty k němu. Dále inženýrku Helenu Čížkovou, která je vedoucím oddělení pro OECD a globální otázky odboru mezinárodních ekonomických vztahů Ministerstva zahraničních věcí České republiky. Dále zde máme pana doktora Holana, který je z Czech Globe, čili z Centra výzkumu globální změny Akademie věd České republiky, VVI. Zároveň pracuje i pro Ekologický institut Veronika. Dále je zde paní magistra, není, takže paní magistra Klára Sudlovičová, asi dojde se prvé, nebo tady někde je, nebo se omlouvá dokonce? Jo, takže je omluvená. Potom pan magistr Hugo Karval z Centra pro dopravu a energetiku a z Klimatické koalice. Dále pan magistr Martin Uhlíř, toho asi znáte z týdeníku Respektu, kde dělá pana redaktora. Pak František Marčík z analytického centra Glopolis a Klimatické koalice. A máme tady vlastně jednoho, s tím jsme nepočítali, protože jsem byl mylně informován, že není v České republice. A to je pan doktor Martin Bursík, kterého vám samozřejmě nemusím asi vůbec představovat. Hezký nový rozdáče. Takže to by takto máme úvod za sebou. Já představím, jak si to představujeme. Nejprve teda bude úvodní slovo jednotlivých panelistů, poté bude krátká diskuze mezi panelisty a následně potom budete mít možnost diskutovat i vy ostatní z auditoria. Takže budeme asi postupovat podle toho pořadí, akorát pokud teda přijde pan ministr a pan šéf poradce, tak bychom samozřejmě potom jim dali slovo, protože nevím, kolik budou mít času. První v pořadí je pan inženýr Kalaš, takže ho poprosím, jestli by se svým příspěvkem mohl vlastně zahájit tuto naší velkou diskuzi. Ještě, jestli můžu ještě takto, já jsem chtěl ještě předeslat, že máme takové určité otázky k té pařížské klimatické dohodě a sice, a možná, že poznáte naše politiky, který mají na to ty určitý náhledy. První otázka byla zbytečná, druhá, jedná se jen o deklaraci, uhodli byste, kdo asi to řekl z našich pánů politiků. Tak byla zbytečná, to asi víte, že jo? Pan Klaus, to je jasné. Jedná se o deklaraci, to je náš současný pan prezident. Nebo bude znamenat čistší, bezpečnější budoucnost pro příští generace? To je vlastně návrh vícero politiků, včetně našeho pana předsedy vlády. A další otázku, takovou tu zásadní, kterou potom byste tady měli diskutovat, je, jak může Česká republika přispívat k plnění Pařížské dohody. Takže to jsou ty otázky, které mám teda na panelisty, samozřejmě je nezodpoví v těch
pěti minutách, které mají vyhrazeny na ten úvod, ale myslím si, že pak bude ještě možnost a čas to rozvést a samozřejmě vy můžete nastavit vaše další otázky. Takže omlouvám se, že jsem vás vlastně přerušil na začátku, ale pokládal jsem to za důležité ještě, aby jsme měli ten určitý rámec. Děkuji. Děkuji za slovo, dobré dopoledne, kolegové, přátelé. Já se pokusím na základě mé zkušenosti z přípravy a z předpolí toho COP21 na účastí národních jednání a pak i na účastí na té konference vyzvednout pár takových bodů, mimo to, že to je historická záležitost, že to je průlom, že to bude mít působivost na mnoha deset let. Chtěl bych začít tím, že ten COP je veliký úspěch francouzské diplomacie. V těchto jednáváních se ukázala síla a hlavní koncept Francouzů na rozdíl od konference, která byla nepořádaní. A chtěl bych vyzvednout několik zásadních věcí, které jsme pozorovali, jak jsme se současně zúčastnili. Francouzi začali s přípravou této konference s naprostou odpovědností s tím, že prohlásili, že to přijde úspěch a zajišťovali jednak kontakty a diplomatické cesty k těm hlavním mocnostem, jako jsou Spojené státy, jako je Francie, ale i řadě jiných zemí. A dva roky před začátkem konference začali budovat přímé kontakty. Francouzské vyslanectví v Praze bylo velmi aktivní, pořádalo jeden nebo dva semináře, pozvalo francouzské experty, zástupce francouzské administrativy. A to se opakovalo ve všech evropských a jiných zemích. To znamená, Francouzi sázeli na včasnost a na důkladnost a na tu zmíněnou diplomaci. Francouzi sázeli nejenom na diplomaci na úrovni těch zemí, ale snažili se a s úspěchem zajistit i podporu toho širšího spektra účastníků, přímých nebo nepřímých. Příkladem je oslovení světového biznisu podnikatelské sféry, kde pořádali v předpolí konference tři nebo čtyři regionální, nazývali to Climate Business Fora, na který pozvali desítky a my jsme se zúčastnili v Paříži, fora, kde bylo 1500 CEOs francouzských, evropských, českých zemí i za účastí České republiky. Znamenalo to, že Francouzi ve svém pojetí očekávání konference už byli i nejenom zaměřeni na podporu biznesu a tam na politiky, tak aby ovlivnili ten pozitivní výstup Paříži. Ale už i v tom kontextu, co se stane po COP21 na Paříži, kde ta podnikatelská sféra bude hrát té implementaci velmi důležitou roli. Ten jeden důvod, nebo možná hlavní koncepční důvod k porovnání neúspěchu nebo relativního neúspěchu Kodaně a Paříže byl v tom, že ambice Kodaně, jak všichni úspěšně už víme, byly nerealistické v tom, že se světová komunita klimatická zaměřovala na jedno číslo, jeden závazek, jeden cíl. A když se podíváme zpětně, tak v podstatě je ta zájmová diferenciace všech těch zemí a proto sahá od Saudské Arábie, od Evropy až po ty ostrovní státy, které tam jsou kontraktní zájmy, tak ta očekávání té Kodani logicky bylo hodně těžko uskutečnit a taky se neuskutečnilo. Francie přistoupila k daleko jinému a nebych pragmatickému přístupu, že místo toho, aby stanovila si nějaký závazný cíl pro celou planetu, tak si podařilo přesvědčit 187 zemí k národním závazku, k dobrovolným národním závazku, které sice, jak víme, nestačí na tu teplotu deklarovanou teplotu po 2 stupně nebo 1,5 stupně, ale jsou to závazky všech zemí a ten mechanismus té dohody znamená, že periodicky každá ta země je zavázaná dvě závazky stupňovat, takže se očekává, že ten proces Paříži a COP21 na dobrovolnosti se odstartuje správným směrem. Zpětně viděno a i z toho průběhu těch vyjednávání, to bylo asi maximum, co v tom protikladu těch zájmů bylo možno docílit. Já jsem v Paříži byl účasten
částečně těch jednáních i ministrů Evropské unie. A tam docházelo, řekl bych, a došlo k, řekl bych, takovému na rozdíl od konfliktních debat Evropy, k naprosté harmonii, to konečné prohlášení, kdy se ten poslední den k večeru, ten prodloužený den k večeru, teď to sobotu, četlo ten návrh té deklarace, a kde v podstatě to odráželo i diplomatický úspěch Evropské unie, tak tam spontánně všichni ministři povstali a gratulovali si a deklarovali, že v oblasti životního prostředí Evropa je jednotná. Paříži, Evropská unie, na rozdíl od Kodaně, hrála roli, řekl bych, která byla velmi důstojná, která byla někde mezi těmi hlavními partnery Spojených států a Číny, ale byla braná opravdu na vědomí v Kodani, Evropská unie v podstatě stál stranou a v tom tandemu Amerika a Čína nehrála v podstatě žádnou klíčovou roli. Tak Paříž naopak, ta aktivita Evropské unie byla velmi úspěšná. A je to i závazný do budoucnosti, že Evropská unie bude tlačit na ten koncept toho leadershipu ve světě a na tu kredibilitu, která si Evropská unie tím svým aktivním postojem vydobila. Ta otázka v podstatě kolem Paříže nebyla ani tak z mého hlediska té dohody, pač ta se očekávala nějakým způsobem a v podstatě oslovila několik komplementárních věcí, které se budou týkat implementace a roli České republiky. Ta dohoda není jenom o tom procesu stupňování té redukce emisí, ale jsou tam dobrovolné oblasti, jako je daleko silnější význam kapacity building. Ta mezinárodní komunita přišla k tomu, že aby hlavně v rozvojovém světě se zajistila jejich spolupráce a úspěšná spolupráce, že je nutno velmi silně spolupráci národních a mezinárodních expertů, aby ty země měly dostatečnou kapacitu expertizu, aby mohly definovat programy a projekty, které pak směřují k těm závazkům, ke kterým i ty země dnes směřují. Další oblast, která v tomhle souvisí, je přenos inovativních a vůbec technologií. To je příležitost pro spolupráci toho průmyslového světa, té části planety, která disponuje s těmi technologiemi. A je to příležitost této souvislosti pro Českou republiku, poněvadž ta potřeba toho budoucího trhu bude obrovská. A ta se odráží v tom dalším aspektu, dobrovolného aspektu té konference, to je zajištění financování. Na konferenci se nehovořilo o finančních závazcích průmyslových zemí. Ty se očekávají, že každá ta země tím závazkem si ty vlastní náklady bude hradit sama, ale jednalo se v podstatě o to, aby světová komunita těch donorů mobilizovala dostatečné množství prostředků na financování potřebných opatření v klimatické oblasti v rozvojových zemích, jak na mitigaci, tak na adaptaci. A to je výrazem i té funkčnosti Zeleného klimatického fondu, který v 7 lety začal iniciativou a v podstatě posláním toho UNFCCC a během 3 roku ta činnost kulminovala, ta přípravná činnost tím, že letos se shromáždilo asi 10 miliard dolarů na financování a schválilo se prvních 8 projektů. To znamená, ten signál pro Paříž bylo, ano, máme prostředky a teď je na těch zemích rozvojových, aby definovali smysluplné projekty, které by zvýšily jejich odolnost při klimatických změn. Čili tyhle ty oblasti toho, té celé dohody pařížské, dohoda sama, capacity building, technologický transfer a finanční prostředky pro zajištění těch projektů těch rozvojových zemí. To je to a bude tvořit ten rámec té budoucí spolupráce a její implementace. A na závěr ještě pár poznámek, co to znamená pro Českou republiku. Možná, že kolegové mě určitě doplní. Ale řekl bych, to je pro nás to hledisko, co to znamená pro nás. Česká republika, v podstatě jako člen Evropské unie, řekl bych, zdálivě pohodlně bude plnit své závazky, které jsou k tomu té agendě 2030, snížit emise CO2 o 40%. Jsme teďka asi na minus 33% a zbývá nám ještě 15%.
ale je to zdání, které bych řekl, že by nemělo dávat to, že intenzita našeho hospodářství energetická emisí je velmi vysoká. A že řekl cíle, které si Česká republika závazkem dala na úspory energie, se zdaleka nebyly. Čili jakkoliv, řekl bych formálně, jsme na takové té nominální úrovni té redukce těch emisí, že bych musel být relativně spokojený, tak ta substance zatím zkrátka otevírá intenzivní potřebu, abychom v těchto oblastech opravdu tu naši energetickou, ten profil náš směrem té nízkoenergetické a nízkoemisní ekonomice posílili. Ta řešení, která před námi stojí, bych označil jako komplementární záměr top-down, to znamená z hlediska z pozice vlády a těch organizací a potom a. Myslím si, že se neobejdeme žádné z těchto opatření. A chtěl bych jmenovat, že bych na úrovni vlády a potažmo i našeho ministerstva, že teďka před námi stojí úkol prosadit fosilní zákon, který by v podstatě z výsledky Paříže a s tím s perspektivou za rok 2030, to znamená do roku 2050, byl kompatibilní. Je to problematika, která je teďka na stole, není to lehký úkol, protože proti tomto celému zákonu je řada negativních postojů, zárových postojů, ale domníváme se, že to je cesta správným směrem a ministerstvo se bude pokoušet, aby tuto problematiku a tento zákon na úrovni vlády a parlamentu prosadil. Další oblast, o které jsem se zmínil, je ta zmíněná oblast energetické efektivnosti. To je mezinárodně jasná oblast, která je nejefektivnější, která ale v naší společnosti je částečně zabývána, ta energetika u nás je pořád vedená supply, nevím, to znamená nabídka energie, hovoříme o tom, aby byl přebytek energie. Většinou malé poznámky. Potřebujeme celou tu oblast přechlednout a proměnit na to, aby hnací síla byla spotřeba energie. A to bude znamenat samozřejmě i účast těch, že bych potom a jestli ne, že nejenom vládní organizace a vaše úsilí a vaše propojení, ale jsou to jedné municipality, jsou to obce a jsou to jiné iniciativy, které si uvědomí, že v podstatě při klimatické změně jenom, že existují, ale jsou příležitosti a jsou předností i pro podnikatelskou sféru vyvíjet ty technologie. A ta výzva, která před námi stojí, je přesvědčit ten, že bych to, co se daří velmi úspěšně Němcům a Angličanům, že bych naskočit na ten trend emisních redukcí a přednosti pro technologie a přeměnit jejich průmysl, že bych na ty inovativní a na ty nové technologie. To je oblast, která pro nás, pro Českou republiku, s jedinutým průmyslem zatím otvírá ještě zdaleka nevyužitou příležitost. A to jsou oblasti, na kterých bychom chtěli dál pracovat, samozřejmě v spolupráci s vámi i s ostatními. Některé instituce, jako je na úřadu vlády, Rada vlády pro udržitelný rozvoj, a chtěl bych poděkovat tady panu doktorovi Špidlovi, který se přičinil na to, že tato rada se uskutečnila a je aktivní ve všech těch výborech, tak to je příležitost instituční, kterou by všechny iniciativy mohly probíhat a mohly se deklarovat v tom smyslu top-down. A samozřejmě ty iniciativy potom, a to jsou ta města, a koncepty jako Smart Cities a zdravá města, to jsou příležitosti, jak opravdu širší měřím tato města do tohoto procesu zahrnout a pozvat. A tady je, myslím, ta příležitost i o vás, tak jak se rozdělení a propojení, že bych s tím, s tou základnou těch činností na úrovni těch kořenů, že ta spolupráce by byla opravdu a je velmi žádaná. A myslím, že se nám daří v jiné oblasti propojovat i taková ta pozice mezi průmyslem a nevládními organizacemi a že tady začíná vznikat i dialog. Taky tímhle tím bych to moje první bylo chtěl zaskrubovat, protože jsem řekl, že včas, ale těch témat a těch zájmů a těch poznámek by bylo ještě víc. Děkuji.
Takže já děkuji za inženýru Kalašovi, který nám to řekl skutečně za celé ministerstvo, takže to omlouvá, to nemá to pana ministra, takže mluvil vlastně za něj. Jo, a tím splnil vlastně věc. Dvakrát je byl. Tak a teďko bych poprosil, protože mezi tím se nám dostavil velmi vzácný host, pan doktor Špidla, kterého vám nemusím asi představovat jinak, jenom tolik, že je teda vlastně šéfem poradců pana premiéra v současné době a účastnil se vlastně těchto jednání, takže bych ho poprosil o jeho vstup. Slovo, já se pokusím soustředit, aby šel možno úzkou cestou a co nejrychleji k cíli a vyjádřil se zřetelně, protože předpokládám, že bude navazovat diskuze, tak některé věci budou více vyhrocené, než by to bylo na nějakém části své článku. V prvé řadě chci říct, že byl jsem na prvé části konference, skutečně to byl mimořádný dojem a řekl bych, že to je konference srovnatelná se vznikem Spojených národů, protože málo která, nebo snad nebyla žádná srovnatelná, která by zahrnula tak velký počet zemí na této země. To bylo skutečně mimořádné. Dále se shoduji také s tím, že to je bylo maximum možného, protože ta paleta různých situací a různých postojů byla neuvěřitelně komplikovaná. A musím říct, že zkušenosti z Evropské unie mi určitým způsobem připomněly a pravděpodobně to jistý vzor byl pro Francouze, takzvanou otevřenou metodu koordinace, kdy se stanoví cíle, ale jednotlivé státy pak tím můžou směřovat různým způsobem. V zásadě málo kdy nejsou nikdy stanovené sankce, ale je stanovená evaluace. A musím říct, že když jsem působil v komisi, tak mému překvapení se to ukazovalo jako značně silný nástroj a dá se říct, že vždy, že prakticky ve všech cílech, které alespoň byly v oblasti sociální, se kterými jsem byl seznámen více, tak se vždycky v těch oblastech došlo k pokroku. A tak bych řekl, ve dvou třetinách to dokonce bylo splněno. Taková třetina určitě ne, ale nikde nebyl regres, vždycky byl pokrok. Čili je to metoda, která je zdánlivě měkká, ale je účinná, protože když se vytvoří dobrý hodnotící mechanismus, tak je samozřejmě pro jakoukoliv zemi velmi těžko dlouhodobě obhajitelné, když se ocitá prostě mimo hlavní proud. Takže ta metoda je důležitá. Dál si myslím, že velmi podstatné bylo, že došlo k značnému pochopení, že se vyspělé země budou muset dělit s těmi, které ještě vyspělé nejsou, což se projevilo v tom klimatickém fondu. A opět si myslím, že ta suma 100 miliard je nedostatečná, ale je to podobně jako s těmi definovanými cíly, je to prostě na správné cestě. A předpokládám, že pod tlakem událostí a vývojem toho systému bude možné i tyto částky zvyšovat a i zvyšovat významnější cíly. Pro Českou republiku je teďka velmi nutné formálně povinnost tuto dohodu ratifikovat. To znamená, že začne probíhat významná politická debata kolem této věci. To je třeba si uvědomit a je třeba tu debatu vzít jako příležitost, protože jde o to, aby tato dohoda se stala nějakou řídící veličinou dalšího vývoje. Pro nás pan inženýr Kalaš se zmiňoval o tom, že v zásadě to pro nás je snadno splnitelné, což je pravda, ale řekl bych, že ta dohoda, bude-li naplněna, tak je daleko komplikovanější i pro Českou republiku, než bychom předpokládali. A proč? Protože obecně řečeno, Česká republika je vysoce emisní společnost,
s relativně nízkými emisemi. To znamená, my se do určité míry jsme schopni pohybovat ještě v našem paradigmatu, v naší struktuře, ale pak už ne. A k těm mezím se zřejmě dostaneme tak kolem těch roku 2030-2040 a potom nedojde-li k radikálnímu přeorganizování a přestrukturování přechodu na nízko energetickou a nízkoemisní ekonomiku, tak budeme mít potíže. A ten problém po mém soudu spočívá i v tom, že se dostává do pohybu významný inovační potenciál a nám se velmi snadno může stát, že to nezachytíme. A v ten okamžik budeme mít velké problémy. Kolikrát, když se uvažuje o, mluví třeba o fair tradeu, tak se berou v úvahu celá řada hledisek, většinou sociálních, ale i ekologických. Ale předpokládám, že s vývojem zápasu a s vývojem naplňování dohody ty ekologické aspekty veškeré produkce nabudou daleko větší význam. A když se podíváte na těžké smogy v Číně, tak prostě není šance podle mě vyvést do Číny cokoliv, co není schopno splnit technologicky vysoké ekologické nároky. Například. Že předpokládám, že jestliže by se naše produkce byla zatížena plýtváním energií a vysokými emisemi, je velmi možné, že budou následovat celní a jiné bariéry, které nám prostě znemožní, abychom fungovali. To znamená, je to daleko větší, bude před námi daleko větší přerod, než bychom předpokládali. Poslední věc, kterou bych chtěl ještě rozvinout jenom čistě na obecnější úrovni, pakliže se podaří přejít nízkouhlíkové energetice na globální úrovni, tak to bude znamenat zásadní přesuny politické moci a cílů politické moci na globální úrovni. A pro některé státy to může znamenat politickou, ekonomickou a sociální potíž tak velkého rozsahu, že si to těžko dovedeme představit. Takhle, když třeba spotřeba ropy klesla na nějakou desetinu, tak ti, kteří jsou významně závislí na její produkci a prodeji, se mohou dostat do závažných problémů. To znamená, že také ropné oblasti přestanou být oblastmi strategického zájmu. Například. To je jedna možnost. Čili shrnuto, je to velká změna. Tu změnu v té prvé etapě jsme ještě schopni zvládat víceméně tak, jak jsme, tím, že dílně vylepšíme některé své přístupy, ale dlouhodobě nebudeme schopni tímto směrem cílu dosahovat, což může být pochopitelně zásadní důsledek. A jak už jsem řekl, dohoda musí být ratifikovaná, to znamená, musí projít rozsáhlým politickým procesem, rozsáhlou politickou debatou a myslím si, že bude velmi významné, kromě antifosilního zákona, zákona o snižování emisí, o kterém jsem také přesvědčen, že je, může být zásadním nástrojem, tak bude nutné vlastně do vládní politiky a do strategické politiky České republiky naprosto zřetelně a definovaně členit koncept přechodu nízko uhlíkové ekonomice a můžu říct, že na této cestě ještě důslední nejsme. To je vše. Takže já bych poděkoval panu doktorovi Špidlovi za ta zásadní slova. Myslím, že slyšel jsem, jak jste všichni stihli, takže každý jsme se zamysleli nad tím, co nás všechno po tuhle zemi teda čeká. A teďko bych poprosil paní doktorku Čiškovou, která je vedoucí oddělení pro OECD a globální otázky na ministerstvu zahraničí, takže ta nám to právě řekne zase z těch, jak jsme se domlouvali z těch zahraničně politických úhlů pohledu. Dobré odpoledne, večer a zejména dobrý rok vám všem.
Děkuji za toto pozvání, na které dá příležitost i ministerstvu zahraničních věcí poukázat na to, že pařížská konference a závěry pařížské konference jsou skutečně unikátním jevem v mezinárodní diplomacii. A zejména také proto, že pařížská konference nestojí u samoce. Je v podstatě dodržením, řekla bych, fascinujícího roku 2015, který začal v červenci třetí mezinárodní konferenci o financování pro rozvoj, kde byl přijat globální rámec pro financování rozvojové spolupráce, takzvaný Addis Ababa Action Plan, který vlastně poprvé dává podklad pro společné financování z národních, mezinárodních, soukromých i veřejných zdrojů. Je to přelomový výsledek, který v podstatě otevřel dveře k řešení části problémů, které se projednávaly v konceptu přípravy agendy v 2030, což je v podstatě výsledek summitu OSN k udržitelnému rozvoji, kde bylo přijato 17 cílů udržitelného rozvoje, 169 dílčích cílů a také tento summit byl přirovnáván vlastně k svým významem k zahájení činnosti Organizace spojených národů. Třetí vlastně pilíř je klimatická konference v Paříži a pařížská dohoda, která vlastně, jak řekl pan Kalaš, otevírá opět nové rámce pro spolupráci, partnerskou spolupráci všech zúčastněných zemí i partnerů. A celý ten čtyřlístek vlastně doplnila koncem prosince 10. ministerská konference Světové obchodní organizace, kde v závěrečné deklaraci bylo například dohodnuto a dokončeno 14-leté vyjednávání o ukončení podpory vývozním clům na zemědělské produkty a mimo jiné o odstraňování cel na produkty výpočetní a komunikační techniky. A jedním z argumentů, který vedl k tomu, že nakonec se ministři dohodli, bylo to, Paříž byla úspěch. Paříž je pro nás zárukou, že jsme schopni se domluvat. A tyto čtyři vlastně pilíře jsou takovým obraznými nohami stolu, kulatému stolu, na kterém budeme pracovat dál. A zejména proto, že vypadá to, že se vlastně došlo k posunu nebo ke změně paradigmatu mezinárodní spolupráce, po kterém se už dlouhou dobu volalo. Zejména se akceptovala všestranně nutnost řešit globální problémy globálně. To znamená všichni a společně, čili nejenom vlády společně, ale i vlády a jejich partneři v soukromém sektoru, v akademickém sektoru, v občanské společnosti. Také jde o to, že nebude jen o práva, ale také o povinnosti a odpovědnosti. A bylo pro mě velmi silné vidět, jak v Paříži prakticky všechny země cítili vysokou odpovědnost na tom, že stojíme na rozcestí, jsme tedy proto jako nuceni dojít k rozhodnutí a toto rozhodnutí všichni společně respektovat. Dále posun od oborově orientované ke komplexní spolupráci. Například v Addis Abebě se hovořilo i o klimatickém financování. Summit k udržitelnému rozvoji má jeden ze 17 cílů udržitelného rozvoje změnu klimatu. O klimatické konferenci nemusím hovořit. A v Nairobi se debatovalo o tom, jakým způsobem mohou obchodní podmínky a mezinárodní obchod přispět k tomu, aby se zvýšila odolnost zemí vůči dopadům změny klimatu a jakým způsobem obchod mohl podpořit právě výměnu
vysoce rozvinutých nízko uhlíkových technologií a vytváření kapacit. Třetí záležitost, kterou už vlastně tady zdůraznil jak pan Kalaš, tak pan šéf poradce Špidla, je zapojení všech partnerů. V tuto chvíli jako se neobejdeme bez toho, abychom přiložili vlastně všichni ruku dílu v té oblasti, ve které působíme. A čtvrtá pro ministerstvo zahraničních věcí výrazná a směrodatná změna, posun od rozvojové pomoci k rozvojové spolupráci. A kdybych to měla ukončit vlastně tím okřídleným čínským, není dobré přinést kožryb, ale naučit lovit, tak bych to mohla v tomto duchu dokončit tím nejenom je lovit, ale naučit se je i chovat v souladu s přírodou a s potřebami lidské společnosti. Děkuji. Takže já děkuji paní inženýrce za tento pohled, vlastně by se dalo říci z hlediska těch mezinárodních dohod. Což je velmi zajímavé, že to vlastně došlo v jednom roce k tomuto všemu. A teď bych poprosil pana doktora Holana, Jana Holana z Czech Globe, čili Centra výzkumu globální změny Akademie věd České republiky, VVI a Ekologického institutu Veronika. Aby nám řekl, jak to on vidí, on se teda neúčastnil jako v Paříži přímo, ale touto záležitostí, jak ho znám, se zabývá již dlouhá a dlouhá léta, jakožto fyzik k tomu má i blízko. Takže bych ho poprosil o jeho vstup. Já jsem s napětím sledoval ten závěrečný jednání plenární a vystoupení všech řečníků a se mi to nadchlo, musím říci. Mnohokrát se opakovalo slova jako resilientní svět, resilience, určitě klimatické změně, klimatická resilience. Opakoval se tam cíl nepřipustit oteplení větší než 2 stupně, naopak výrazně menší než 2 stupně, že by mělo být. To je věc, které ani v Česku, jak jsem to zjistil, třeba nedávno překvapením, nebyla škodně zdávání mezi tím, se na ten zabývají. A zdaleka jenom výrazně méně než 2 kelviny, ale že by to mělo být tam 1,5 kelviny. To je ohromný úspěch, se tomu přihlásila Evropská unie, Spojené státy iniciovali, Česká republika samozřejmě také. To je závazek, když na to se dívají odborníci, říkají, že to přece není možné splnit. 1,5 kelvinu to přesáhneme v každém případě, to přece nejde. Přece 1 kelvin už máme za sebou teplení. Zbývá nám 0,5 kelvinu. A ty dobrovolné závazky předložené na tu konferenci, teda jako dávají celkem 3 kelviny, to je 2 kelviny proti dnešku. Čili my musíme ty závazky, ten záměr přání všech států je 4x rychleji snížit emise. 4x více snížit, abychom dosáhli 0,5 kelvinu oteplení a ne 2. To je takřka nepředstavitelné. Nicméně, tam musíme směřovat. Ještě během té konference nejvýznamnější věci, které se zabývají klimatickou vědou, konstatovali celá jednoznačně, že to teda znamená, že ta dráha, po které se máme umírat, musí vypadat jinak ještě závazky. Znamená to podstatě, že bychom během 20 let, během 15 let, oni měli přestat užívat fosilní paliva úplně. To asi nejde. Ale rozhodně jako máme se snažit co nejvíc tímto směrem jít, protože ono to spěchá. Každý problém je závažný, nemůžeme, že za 20 let, za teďka musíme velice rychle začít mezi. Tak přesáhneme nejenom 1,5 kelviny, ale i 2 kelviny. A to, co je potřeba zmínit, ten 1 kelvin oteplení dosávání, který jsme teďka už dosáhli, jako když to položí hladkou čárou, ty fluktuace teploty přízemní nebo povrchu moře, ten už je ohromně závažný, jak vidíme. Čekalo se, že způsobí velké změny, ale oni ty změny už jsou pozorované. Ta hlavní asi suchou v mnoha zemích, které může rozvrátit, jako teďka byla v řadě úsilí, že předtím to mohlo být Somálsko-Súdán, Afghánistán, tím počíně dramatická, také Nigérie, se byl suchem, tady u povodně. Ty lidé tam už nemohou být, vláda jim říká, postěhujte se jinak. Kam se mají postěhovat? Jasné stanovení, že 2 kelviny nemáme ani dosáhnout, že máme být výrazně pod ním a popkožené na půl, si myslím, že ohromně významná věc. A tomu se musí přizpůsobit jako další vývoj. Je zřejmé, že k tomu nemáme žádný nástroj, aby to oteplení se takhle rychle rozdílo. Zatímní závazky k tomu nestačí. Ale to, že všechny skutečně je potřeba, musí vést tomu, že se dá začnout tím směrem směřovat.
Určitě to znamená vydatečný tý spotřebu. To, bez toho to nejde, jako nelze jako dnešní spotřebu krýt obnovitelnými zdroji nějak jako kouzelným proudkem, na tož po celém světě. A jenom dávám připomněl k tomu snížení spotřeby. Jedním z těch dokumentů, který pravděpodobně mohl mít vliv na konferenci v Paříži, je encyklika papeže Františka, která vyšla 18. června, tedy v 8 jazycích, a byly společenská řadě překladu také v českém už od podzim, od září, v knižním vydání nebo na webu, když napíšete jméno, hlavná encyklika, tak tady třeba PDF bude s tou korektory zavesené dodatečné. Tak to je velice významná výzva všem lidem, ne vládám, ale všem lidem. První encyklika taková, která se obrací na katolíky, nebo na křesťany, obrací se na veškeré obyvatelstvo země, že máme společný ohromný problém, že jsme si už pokazili životního prostředí a dále to pokračujeme, a že to je spojeno s ohromnými sociálními problémy, s chudobou, a je potřeba to řešit současně. Je zřejmé, že bohaté země musí dávat zdroje těm chudým a to svou spotřebu si výrazně snížit. Proto to bude samo a jednoduše. Je to potřeba velká osvěta, a tady potřeba pro tu politickou debatu o tom, aby to ratifikovali země. To musí být tak, že nejenom státníci velcí vědí, že to je potřeba a jejich vědečtí poradci, ale musí to vědět všichni, musí to být v hospodách, i v tom parlamentu samozřejmě. A je potřeba taky vzat důvěru, že to v principu jde. Jeden z těch nástrojů přišla způsob, jak jsem říkal, a například takový prostý nástroj na školu zvláčených zbraně, kde jsem zastupitel, tak ta přijala usnesení, že má rada nachystat taková pravidla, aby velmi už stavilo pouze v pasivním standardu, opravovalo veštěmi na pasivní standard. Ono to stejně musí dělat, že Evropská směrnice říká, že bude mít úlové domy, že domy mají mít úhrem spotřeby za rok blízký vlet. A to stalo tři domy, které jsou stavěně dobré. A tak se staví. Jsou 10 000 domy postavené v Německu, Rakousku i u nás, je jich jako tisícovka. Jenom je potřeba být toto samozřejmost. A ta role měst je v tom obrovská. Také města se přihlásily k konferenci v Paříži, protože oni budou snižovat emise. Ve městech se odehrály různé emise nebo pro spotřebu jejich obyvatel. A poslední věc, kterou bych rád zmínil, je, že ten nástroj, o kterém se v Paříži nemluvil, protože to by se nedalo dojednat v tu chvíli, ale to teďka z toho vyplývá, jestliže máme s ní spotřebu tak ohromně rychle, spotřebu fosilních paliv na celém světě, globálně, je, že nesmí to být levné pálit, těžit a pálit. Zatím je to levné, zatím je to zadarmo, nic za to neplatí. A je potřeba, aby uhlí dostala svou cenu, ta cena radikálně stoupala na stovky dolarů za půl CO2 vypuštěného, když to přepočteme. Máme tam i metan, nějaké ekvivalenty se počítají. A jinak to nejde. A na tom se zhodují dneska už jako velice významní ekonomové. Existuje carbonpricing.com, adresa, najdete knihu, jako autor jako Stiglitz nebo Nordhaus, jako opravdu významných ekonomů, který se podkládí v tom, že musí spomenout veškerý uhlík. Není tam jedna metoda na to. Může se kombinovat cap and trade, či povolenky, daně nějaké poplatky, které se rozdíl obyvatelstvu, těch jste víc. V každém případě tak je potřeba najít cestu, aby se opravdu naplnilo těch 100 miliard a ty peníze se někde musí vzít. Právě proto se zdaněním uhlíku tam přijímáte zemí. A musí to být těch 100 miliard. 100 miliard, když to vezmeme, to je něco jako rozpočet České republiky. Jo? To je prostě zemcem světu, kde je to vlastně jako plivnutí do moře. Ale je to dobrý start. A je ty potřeba ty peníze někde brát a musí se brát jako ze spotřeby těch lidí, co nejvíce vlítvají. To jsou ty, na které připadají velké emise. Čili je to realistická věc, o které mluví ekonomové a myslím, že na čase, aby si toho všimli a aby se rozhodně to začalo vážně uvažovat, že to je cesta, jak prostředit reálně snížení emisí, tak aby to šlapalo, ale musí to být veřejnou podporu. Tak doporučuji se studium jak té pařížské dohody, tak třeba encykliky a další dokumentu vynikající třeba Zero Carbon Britain koncepce, která je tři roky stará, která vysvětluje, jak technicky to docílit opravdu. Lze docílit toho, aby Británie žila ze svých vlastních zdrojů obnovitelných a veškerou potřebu tím ukryla. Technicky to možné je, potřeba to mít obrovský dobrou vůli a všeobecné přesvědčení. Děkuji. Takže já děkuji za tato slova do hranice, myslím, že to vzbudí velkou diskuzi, tento příspěvek, ale jeho třeba, nebo té diskuze je třeba, jak už tady i předřečníci zmínili. A teďko bych poprosil magistra Hugo Karváta z Centra pro dopravu a energetiku a klimatické koalice, aby nám sdělil jednak své dojmy z pražské konference a jednak jeho náhled na záležitost. Dobrý večer, děkuji moc za pozvání, přijímám všem krásný udělat. Budu se snažit být velmi stručný. Pařížské jednání v Paříži jsem se účastnil druhý rok a mým hlavním zájmem bylo sledovat debatu o financování ochrany klimatu
proto teď jakoby krátce prohovořím o tohle téma. Je to jeden vybraný bod, protože dělo se tomu hodku na krajeru, jako jak si všichni tady hovořili, samozřejmě pak živlostní svět, proto více lidé ziskový svět, takže vlastně jenom to vypadalo, že probíhá několik paralelních konferencí, na které vystupují zástupci všech zemí světa, buď na úrovni politiků, na úrovni neziskového sektoru, nebo na úrovni vyložených aktivistů v jednotlivých místech celého toho rozsáhlého velkého areálu. Nicméně financování ochrany. Hlavní výstupy Pařížské dohody ve zkratce se vlastně dá říct, že nepřinesly, abych tady zanesl trošku negativní notu, nic výrazně jiného, než co bylo na stole předtím. Ty výstupy jsou, jak se tady hovořilo, 100 miliard dolarů ročního roku 2020. Je to tedy částka, která, nicméně té smlouvě napsáno, že to je částka, která je základem, mělo by být nejnižší možné číslo, od něho by se to mělo odsunout dál. Nicméně, jak zmiňoval pan Kalaš sám v tuhle chvíli, v tom zeleném klimatickém fondu, který má hlavním místem, přes který potečou peníze na ochranu klimatu pro rozvoje země, před jednáním v Paříži bylo kolem 10 miliard dolarů, čili sami vidíte, že ta částka není nějak ohromující tuhle težinu a je potřeba tedy ještě rozhodně na ní pracovat a jaksi kasu pomyslnou skutečně naplnit. Ta smlouva také vlastně zachovala ten statut tak, jak je teď. Přispívají jenom rozvinuté země, rozvojové země jenom dobrovolně. Možná co je novější, je, že nová smlouva hovoří o vyvážených investicích do ochrany mitigačních opatření, jak se mluvíte, snižování emisí skleníkových plynů, zejména a adaptací. Jak se říká, klimatický zelený klimatický fond, ta podstatná část peněz by měla přes něj, má dost jasná pravidla, která právě se snaží dosáhnout toho, aby ty peníze skutečně skončily v těch rozvojových zemích nebo v těch takzvaně nejchudších regionech světa, což je velmi chvályhodné. Zároveň v těch vnitřních debatách se ukázalo, že to je trošku problém, přesně tady, jak měl pan Kalaš, proto, že v těchto regionech je velmi těžké najít odborníky a velmi těžké najít opravdu dobré, opravdu kvalitní projekty. Takže zelený klimatický fond pro vlastně příští rok, pro 2016 je velmi ambiciozní a přál by si investovat v těchto opatřeních 2,5 miliardy dolarů, které v tuhle chvíli samozřejmě dispozici má, ale otázka je, jestli se to vlastně povede nebo nepovede, do jaké míry skutečně se najde dostatek kvalitních projektů, které budou skutečně přispívat k tomu, k čemu zelený klimatický fond se přispěje. To znamená, skutečně změnit podstatně, to jak říká shifting paradigmy, změnit skutečně zásadně to, jak se bude vyvíjet ekonomika celého světa. Zároveň, když mluvíme o těch 10 miliardách, máme v 2016, přestože díky pařížskému jednání se řada zemí přihlásila k novým a novým závazkům, v tuhle chvíli máme 4 roky do 2020, kdyby mělo každoročně přes fond teď 100 miliard dolarů. K tomuhle cíli jsme poměrně ještě velmi vzdáleni, takže tady je, myslím, velký cíl, velká práce. Co se týče České republiky, Česká republika rozhodná, kdyby tady fond sama přislíbila zaplatit přes 110 milionů dolarů, do kolice 16, to je závazek za každý rok, je to závazek vlastně za poslední dva roky. Teď ještě jistě před jednáním v Paříži přispěly další peníze, které jsou právě určeny na zvyšování kapacity, právě na schopnost těch rozvojových zemí přijmout vlastně tu podporu, vytvořit skutečně dobré projekty. Zároveň ale je těch peněz si velmi, velmi málo. Už před nějakou dobou rozvojové ekonomické organizace společně vypočítaly, že zhruba ta částka odpovídající v rámci České republiky díky historii, díky emisím na osobu a HDP, že se ta částka měla blížit 10 miliardám korun ročně. To je samozřejmě velká výzva pro naše jednání v rámci přípravy politiky ochrany klimatu, která se tak částečně vynořuje na české politické scéně, několik let se zanořuje a měla by tento rok snad konečně tedy již být přijatá nebo minimálně
kdy se ta debata o ní měla dostat na veřejnost výrazně víc. Ta samozřejmě určila také s nějakým příspěvkem, ale ta částka, kterou z tuto chvíli navrhuje politika ochrany klimatu, se tím 10 miliardám ročně neblíží. No a jenom velmi stručně, samozřejmě ty první kroky, které Česká republika musí udělat, je velmi rychlý konec dotací na fosilní paliva v České republice. Takhle je to velmi rychlé řešení. Samozřejmě evropské fondy mám jako tyto dotace, které obsahují možnost dotovat tuhle kotle. Exportní podpora, celá exportní diplomacie, která stále umožňuje investovat do uhelných technologií, byť pravidla OECD nově před začátkem jednání v Paříži schválili vlastně konec možnosti podporovat vývoz uhelných paliv, respektive uhelných technologií do zahraničí. Nicméně reakce EGAPu jako pojišťovny první byla, že za prvé země jako Česká republika a východní Evropa si vyjednali odklad o jeden rok, kdy začne toto pravidlo platit, a druhá první reakce byla to, všechny rozjeté projekty otáhnout to nejlepší funkce. Prostě během toho roku postavíme vole a která někde růžil a to. A samozřejmě přidělování povolenek v rámci UETS zdarma. To je taky praxe, která by se dala velmi rychle ukončit. Tak, děkuji vám za pozornost, to je krátký vstup na téma. Takže já děkuji za toto slova, která z hlediska finančního ukazují, že prostě jsme ještě daleko od těch cílů, které tam byly tak krásně vypíčeny. A teď to bych poprosil pohled novináře, pana magistra Martina Uhlíře z týdeníku Respekt. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Já bych vyžel nutně pohled novináře, spíše pohled návštěvníka té konference, co pro mě třeba bylo překvapující, co jsem tam viděl, co mě zaujalo. A jedna z těch věcí, které pro mě byly překvapující, protože volně ta klimatická vyjednávání sleduju nějakou dobu, tak bylo to zpřísnění toho cíle, kde ta pařížská dohoda říká, že bychom se měli pokusit zabránit pořádí planety výrazně o méně než 2 stupně Celsia, dokonce století, možná 1,5 stupně. A je tady dobré si uvědomit, jak už naznačili moji předřečníci, co vlastně by to znamenalo, protože vlastně můj takový jakoby největší dojem z té Paříže, třeba proti tomu, co se dělo v těch letech předně, že my se jako civilizace pořád úplně neuvědomujeme, že tady vlastně mluvíme, jako obrovská výzva, to je potřeba dělat pro to, aby ta dohoda byla nějakým způsobem naplněná. Myslíme si, že podpoříme trošku víc obnovitelné zdroje, dáme nějaké peníze rozvojovým zemím a zase, když to zůstane tak, jak to je, to tak vůbec není. Ta dobrá asi nesrozumitelná, ale já skutečně skladu, co v ní je. A sice pokud bychom chtěli splnit ten nějaký stupňový cíl, jak tam zaznělo na některých seminářích, tak aby se oxidu uhličitého sobě nejvýznamnějšího skleníkového plynu musí být kolem roku 2050 nulové. Emise všech skleníkových plynů pak měly být nulové zhruba za 2060 až 2080. To znamená, my tady hovoříme o totální přestavbě světové ekonomiky, získávání energie v podstatě z obnovitelných zdrojů, slunce, vítr, případně jádro, pokud se nějak prosadí. S tím, že se to vlastně týká všech sektorů, včetně dopravy, to znamená, vodní doprava nemůže prostě vypouštět už nadále emise ze spalování nafty do vzduchu. Musí se všude využívat vodík, elektřina, včetně těch nejchudších států. Samozřejmě nějaké města se do té atmosféry budou proudit, ty pak odčerpají třeba vlastně, to znamená ochrana lesů, vlastně zastavení odlesňování. U toho dvoustupňového cíle se ty lhůty trochu posouvají, ale není to ono, se to zhruba o 20 let. Ale hlavně co je nejdůležitější, je, že vlastně ani tohle to nebude stačit, protože ty emisní scénáře celkem jasně říkají, že ten uhlí, který v tom odluší je, z něj bude potřeba odčerpat, to je jako hodně společně, to je jeho šance.
A to se dá udělat třeba tím, že se vysejí biopaliva na velkých plochách. O tom, jak velký se diskutuje, záleží na tom, jaká generace biopaliv by to byla. A to se bylo upředění na energie za současného zachycení uhlíku a jeho uložení pod zem. To znamená, že to jsou vlastně technologie, včetně té technologie CCS, která případně vracela do hry uhelné elektrárny. To jsou technologie, které nejsou vyzkoušené a komerčně vlastně zatím jsou zcela nedostupné. Takže vlastně pro mě třeba a pro řadu vědců, kteří to skvělí, bylo zpřísnění toho cíle překvapující, nicméně z hlediska toho, jak velký problém to je, tak je to samozřejmě logické, protože jak tady třeba ten slide, který tam byl promítán, ukazuje, tak pokud se dobře tady světová skupina zastaví se ten důsledek na těch dvou stupních, tak vlastně zvůle setrvačnosti tajemného rozpočtu může zhruba na moře v příštích tisíciletích o 3 až 13 stupňů, což je prostě šokující číslo. Bude docházet velkému vymírání korálu, další rozpěné živočišné, to bude pro mě velké problémy se adaptovat, takže se prostě za ta podní pásma budou rychle měnit, rychle stěhovat. Dojde i k ohrožení jistému produkce potraviny, když stále ještě s velkou šancí na adaptace třeba prostřednictvím rostlin odolných proti suchu nebo inteligentního zavlažování. No a to tedy znamená, že vlastně Evropská unie velmi tlačila na zpřísnění toho cíle. Vlastně od začátku roku Evropská komise to usiluje a je to vlastně jako její úspěch, že se to podařilo. Ale trošku problém je v tom, že ta pařížská dohoda vlastně jakoby nevyžaduje rychlý start těch politik, které by k tomu vedly, protože dva ze tří největších světových producentů emisí jsou Evropská unie a Čína. A obě tyto země mají závazky, mají ty plány snižování emisí, které předložili před pařížskou konferencí, mají vázání k roku 2030 a ta dohoda to vlastně přímo nenutí, aby do té doby vyšly své kusy do něj, měli zpřísnit, ale až ta opatření, která budou následovat po roce 2030, jak říkají tady ty části té dohody, které jsou na obrazovce. No a teď tedy záleží na tom, jestli ta Evropská unie bude existit ducha té dohody, anebo jí přesné změní. Samozřejmě existuje šance vyvrací ducha té dohody, to svůj strategie známou jako klimabalíček zpřísní. V prosince vlastně Evropský komisař pro klima Kaněte řekl, že čas na podobné úvahy nastane v letech kolem roku 2018. To zpřísnění možné je, protože ten evropský závazek není příliš ambiciozní, třeba Británie, Německo a Francie požadují jeho zpřísnění, požadují, aby třeba u těch emisí to bylo zpřísněno, to redukce na 50% místo 40%, to snížení 40% do roku 2030. Ovšem, když jsem o tom hovořil s některými pozorovateli, tak oni vlastně říkali, že to pravděpodobně není příliš reálné, protože se stane přesně to, co se stalo v tom roce 2009, kolem kodaňské konference, kde se také jednalo o tom, že by Evropská unie měla svůj strategii zpřísnit a středovýchodové evropské země podle ní Polska pohrozuje vetem, což byl jeden z důvodů, proč k tomu zpřísnění potom nedošlo. Nicméně tohleto, když jsem řekl, tak bych také rád zdůraznil, že já se také myslím, že ta dohoda je vlastně dobrá, že maximum možného se tam dalo dohodnout a to mě připomíná takovou jako dobře stavěnou skříň a nářadí, kde to nářadí ještě třeba úplně není, nebo ty nástroje nejsou dostatečné, ale to patří, že byla opravdu vidět, jak velká chuť, velká vůle s tím problémem něco udělat, ty nástroje tam dodat a bylo to velký rozdíl třeba proti Kodani v roce 2009, kde třeba ta vzájemná nedůvěra mezi západem a východem, severem a jihem, ale ještě podstatně větší. Ona byla docela velká i v té Paříži, ale prostě bylo vidět,
díky té francouzské diplomacii, že to nakonec spěje k nějakému zdárnému výsledku, což tak u radějších všem se zdálo, že to prostě musí nějak dopadnout. A jenom ten nejzasvěcenější si tušil, že to vlastně nedopadne a taky jsme ten samé se přesvědčil. Takže všechno děkuji. Takže já děkuji panu redaktorovi za jeho slova, asi hodně jako odrážející to, že to dlouho sleduje, tuto záležitost a zároveň chci poděkovat za jeho články, které vlastně tuto problematiku vlastně v tom respektu dávají do širší veřejnosti. A teď bych poprosil Františka Marčíka z analytického centra Globalis a klimatické koalice, aby nám sdělil jeho názor. Děkuji za pozvání. Ještě jenom mám kolegyní, doporučuji se dostavit. Tak se to je krátké, takže bych si rád zaměřil na dvací roky. Jinak trošičku pochybuji nebo tady zůstává očekávání, která z toho konferenci byla spojována. A za druhé bych rád vnesl do té diskuze trošku skepse, ale z toho důvodu, že v souvislosti se změnou klimatu často slovo skepse používá v špatném slova smyslu. Na tom první slajdu musím říct přečíst několik vyjádření, která na výsledek té konference hodně. Jednak vlastně, když se změně shodli, vlastně to jsme to slyšeli, předřečníků, že to bylo vysvětlský úspěch, kdy ta dohoda je dlouhá a podobně. Profesor na zaměkom Lovštěn, vědecký ekonom, tak dokonce pohledal jsem, že pařížská konference dohoda je mohla byla poslána konec průmyslovou revolucí. Oproti tomu známý environmentální novinář George Monbiot prohlásil, že porovnání s tím, jak to mohlo dopadnout, tak je zázrak, jak to dopadlo, ale s tím, jak to mnohem uděláme, je to katastrofa a velice známý klimatolog Jim Hansen dokonce prohlásil, že ta dohoda je podle. Na druhém slajdu bych rád zopakoval několik prohlášení, která zazněly před tou konferencí. Nikoda John Kerry, americký ministr zahraničních věcí, prohlásil, že přestože ta vyjednávání stále pokračují, protože víme, že ta dohoda nepřinese, nezamezí poměrném nárostu globální teploty o více než 2 stupně, tak zároveň, abychom uspěli, budeme muset být každé příležitosti, která se nám před průběhu i po skončení Pařížské konference naskytne. Christina Figueresová, šéfka sekretariátu na CCC, se prohlásila, že jestliže do Paříže přijde nějaký novinář se šokujícím zjištěním, že nám Paříž nezaručí udržení zvýšení teploty po 2 stupně Celsia, tak mu osobně usednu hlavu, protože tohle říkám už celé 2 roky. A mám environmentální vědec Johan Rostem ze Švédska se Stockholmu, se prohlásil, že dokonalá smlouva není důležitá. Takže tím se jenom nabourat a očekávání, že ta konference jako taková měla přinést nějaký zásadní důvod. Z těch prohlášení vidíme, že bylo velice důležité to, co se projednávalo před tou konferencí, to tady ještě nezaznělo, ta samotný ten text vzniká velice dlouho, vzniká více než rok, vlastně ten draft, který tam byl předložen, který na 50 stránek, tak byl předmětem velice složitých intenzivních vyjednávání. A zároveň ta konference samotná nemůže ta dohoda může zaručit splnění těch různých sociálních, to se vědělo už předem. Takže musíme pokračovat dál. Tady jenom to připomenutí čerstvá informace, už to zmiňoval kolega Holm, říká, že předběžné zhodnocení globální teploty ke konci roku 2015, od toho druhé poloviny 19. století se pouze samotná atmosféra otevřela o 1,15 stupňů Celsia. Porovnání s poměrem před průmyslovou revolucí. Mě napadlo na paměti, že ten tím cílem tížením je 1,5 stupně Celsia a že zároveň hovoříme pouze o 7% té energie, která je navíc. Bavíme se o atmosféře, 53% energetické energie zůstající.
koncentrace skleníkových plynů, tak se ukládá do oceánu, kde vlastně problém, o něm se taky nás ještě moc nemůžeme. Až jíte naši otázku, srovnání té prostředníci teploty a sluneční aktivity, kdy měli ta sluneční aktivita tak sátník. Ještě další důležitá čísla pro to, abychom splnili vlastně ten cíl dva stupně, to je tak vlastně nedávno vyšla studie Bunčer, která říká, že 1,3 musí být zásob konvenční ropy, musí zůstat zemi, 1,5 světový zásob zemní ropy musí zůstat zemi a 5/6 světový zásob uhlí musí zůstat zemi. A tak ten cíl úplně neznám ta čísla pro ten cíl 1,5 stupně, ale ještě si můžete představit, že to bude ještě výrazně více. Tak. Teď trošičku té skepse. Respektive zase opět před realitou, tato je nicméně nějaký sled příslibů a událostí, které od té konference nastaly. Vidíme, že Indie oznámila, že zdvojnásobí svoji produkci uhlí v následujících 5 letech, ale zároveň se zavázala, že do roku 2022 vystavuje 185 gigawatt výkonu obnovitelných zdrojů energie a že do roku 2030 bude vyrábět 40% elektřiny z obnovitelných zdrojů. Francie přislíbila 2 miliardy euro, že toto rozvoje obnovitelných zdrojů a 5,6 miliard euro do elektrifikace afrického kontinentu v Bangladeši, že se prohlásil, že zvýší následující letech produkci uhlí o 2500% do roku 2030. Velká Británie snížila podporu dotace obnovitelných zdrojů do třetiny, Čína se zakázala, zase tak zprávě šeška, otevírání nových uhelných dolů, na 43 letech v Dubaji, alokuje fond 27 miliard amerických dolarů na nízkou roční půjčky na investice do čisté energie a tak dále. Jiným slovy, teď to, co sledujeme, je velice dramatický proces, který ale může mít jeho výsledek z mého pohledu zatím poměrně nejistý. Je řada důvodů, proč být optimisty v tomto ohledu. Mimo jiné, protože například akcie uhelných firm klesly výrazně po té pařížské konference, ale oni klesly dlouhodobě. Nějaký dlouhodobý trend. Je to i v důsledku toho, že například americká vláda přijala poměrně ambiciozní politiku na velmi čistých technologií, ale zároveň počítá s tím, že výrazně investuje do břidlicových plynů. Zde máme zase tabulku zase opět trošku skepse, která ukazuje, že je to studie z univerzity profesora Havarta, která ukazuje, že emise břidlicových plynů jsou dost různá vyšší než emise z uhlí. Zase ta studie byla kritizována, ale ty věci, vlastně, které vyhotovili, tak na ty kritiky reagovali. Jinými slovy, je skutečně zemní plyn nebo ty sekundární zdroje poslední fali jsou skutečně jakýmsi překonávacím zdrojem. Myslím si, že to nemá místo. A měli bychom k tomu dotat. Co dál, co můžeme dělat? Pařížská dohoda je tzv. Právně nezávazná, to znamená, neobsahuje žádný vynucovací mechanismus, jak ty jednotlivé státy budou k tomu, aby ty dobrovolné závazky plnily. Můžeme se spolehat na nějaké tzv. Geoinženýrské projekty a tak dále, které jsou zároveň velice kontroverzní, můžou mít velmi negativní následky. A myslím si, že nejúčinnější cestou je vlastně, snažit se o to učinit a poslední paliva ekonomicky nevýhodnými. A to už pomocí ukončení dotací do poslední paliva Žilbařion, Karvát nebo například žalobami nás a poslední společnosti, o čemž teď jdeme na některé západní nevládní organizace uvaží intenzivní. Na závěr včera citoval pan Kimona, který měl ten který pro vás že ta pařížská jednání byla nejtěžším a nejnáročnějším jednáním historie lidstva. A když skončil přírodní citátem a slova hlavy, naděje není to přesvědčení, že něco dobře dopadne, ale jistota, že má něco smysl bez ohledu na to, jak to dopadne. Takže přestože, to jsem tady nemluvil, to by mohla být samostatná přednáška, tak je i vlastně velká diskuze mezi klimatologií, zda vůbec ještě můžeme tu změnu klimatu zastavit, protože je poměrně jako velká řada věců, kteří se domnívají, že ne.
tak přesto si myslím, že smysl ještě má a takže já bych poděkoval panu Františku Marčíkovi za jeho zdravou skepsi, nakonec ale s určitým optimismem. A na závěr bych poprosil doktora Martina Husíka, kterého jsme původně vlastně ani nezvali, protože zde nebude, to byla jedna informace jako v České republice, ale vzhledem toho, že se taky účastnil toho jednání, tak jsme ho požádali dodatečně, kdyby jsme nevystoupili. Takže máš to. Ale děkuji pěkně, tak já se omlouvám za to, že tady jsem. Takže já děkuji moc, že jste mě pozvali do panelu. Teď žijeme pohodlně v Londýně s rodinou, ale jsem rád, že se tady debaty mohu zúčastnit. Já budu hodně odlišný od Františka Mačíka, a protože si myslím, že vlastně takovéhle, jako je dobré vést kritickou debatu v intelektuálním prostředí, prospívá to, ale zároveň si myslím, že je naším cílem postupně ve společnosti prosadit a tak, aby společnost pochopila absolutně revoluční změnu, ke které musí dojít, jinak naše planeta končí. Tak si myslím, že potřebujeme v nějakém tom milie, kde se koncentrují lidé, kteří jsou environmentálně naplnění a cítí, tak si myslím, že tahle skepse není zdravá. Myslím si, že by... A já skutečně tu především to říkám, protože já ty výsledky té pařížské dohody čtu diametrálně odlišně. Já jsem odjížděl do Paříže Eurostarem rychlíkem, který jeden dvě hodně vysvětlil z Londýna do Paříže, vysvětlil 100 metrů pod kanálem La Manche. Říkal jsem si, tohle v tomhle je nějaká symbolika, že vlastně takováhle technologie mě do té Paříže veze. Samozřejmě, že jsem na pozadí toho měl už zkušenost toho, že jsem byl na klimatické konference v Bali, Poznani, v Kodani a v průběhu českého předsednictví jsem měl vlastně fantastickou příležitost mluvit o těchto tématech, počínaje s Barackem Obamou, John Kerrym, Hillary Clinton a dalšími vlastně státníky. S Niklas Sternem jsme byli spolu na Antarktidě. Norský minister životního prostředí se zval vlastně elitu klimatickou na jednání o tomhle tématu a prostě nějaká náhoda. Pán Bůh chtěl, že shodou okolností v té době Česká republika měla předsednictví Evropské rady a ještě nepadla vláda. Takže jsem měl možnost na to mluvit. Já jsem jel do Paříže s velikým očekáváním, protože jsem si říkal, ta doba už je zralá na to, aby se to povedlo. A skeptické hlasy, které jsem slyšel i tady z Česka, jsem si říkal, ono je hrozně lehké být v tomto tématu skeptikem, protože pravděpodobnost, že to nedopadne, je daleko větší, než že to dopadne dobře. Takže když někdo chce mít tu moudrou pozici toho, který říká, upadneme s tím, buďme jako skeptičtí, tak to není těžké, jo, ale zároveň přeci věci se dějí tím, že lidé se proto nějak natknou, jsou motivováni, tlačí ty věci dopředu, posouvají je. A já když jsem přijel do té Paříže, poznal jsem tam jako vlastně ty samé tváře, stejný vyjednávač z paní Stávku a další. A mluvil jsem s těmi lidmi, tak jsem začal věřit tomu, že se to skutečně povede. A dokonce si myslím, že role Evropy v tomhle, v Kodani a teď v té Paříži nebyla nějak diametrálně odlišná. Že by Connie Hedegaard byla horší vyjednavačkou než francouzské předsednictví. Ale prostě ta doba se posunula. Posunula se doba. A vlastně to, že klimatická změna je cosi, co už je pozorovatelné, lidé to vnímají jako akutní záležitost. V Británii, v Londýně, pár dní poté jsme byli v čele průvodu, shodou okolností včera jsme se tam objevili s námi na koloběžce a chtěli jsme, aby prostě popadala v tom davu. Ten průvod měl 70 000 lidí. Zkuste si vlastně jako tohle představit, jak se vlastně ten názor na klimatickou změnu ve světě proměňuje. A to, co myslím, že tady nezaznělo dostatečně důrazně, možná někdo se mnou bude polemizovat, podle mě klíčovou roli sehrály Spojené státy v Paříži. A ten rozdíl je právě v tom, že v Kodani Spojené státy, Indie, Čína byly proti a EU neměla sílu na to zlomit. Když to tady už přijeli Spojené státy v době, kdy Barack Obama prosazuje novou klimatickou politiku v kongresu, mají vlastní cíl snížit emise o 80% do roku 2050. A on vlastně jako paralelně jel dvojí strategii. Jedna takovou dohodu, kterou by obhájil v kongresu společně se vlastní politikou. A pak tam došlo k jedné věci, která tady nebyla zmíněna. Evropská unie a Spojené státy někdy na jaře tajně vlastně uzavřeli jakousi dohodu, kterou nazvali koalice vysokých ambicí.
a připravili pro scénář, že by jako pro akcelerací těch jednání v Kodani připravili vlastně dohodu spolu s ostrovními státy, které jsou přímo už v tuhle chvíli ohrožovány a jsou ty dopady klimatické změny, tam působí, ty státy už si nakupují někde půdu na jiných kontinentech a tak. Tak připravili tuto koalici vysokých ambicí a oznámili to v průběhu té konference někdy o 2-4 dní před koncem a najednou vlastně se to, tam bylo 80 zemí, přidala se Brazílie, Kanada, Argentina, Mexiko, další země a ten tak byl ohromně silný. A v tomhle EU bez pochyby se hrála důležitou roli společně s těmi Spojenými státy. Takže já čtu ten výsledek té klimatické dohody v Paříži jako vynikající. Troufám si říct jako vynikající. Jeník Holand to tady vlastně zdůraznil, že to je nejenom 2 stupně Celsia, ale že vlastně politici přijali argumentaci vědců a směřuje se k 1,5 stupně Celsia. A já jsem někdy 30 minut po odhlasování té deklarace jsem pustil jeden článek do Reflexu a titulek toho článku, ten článek jsem nazval Pařížská konference pohřbila fosilní paliva. A já si skutečně myslím, že to je tak, že někdy v budoucnosti, až naši vnuci se budou učit dějepis, a teď se učí dobu kamenou a bronzovou a tak si myslím, že tahle doba bude nazvána dobu fosilní. To není úplně jako něco, na co bychom měli být hrdí. Ale prostě žijeme v druhé průmyslové revoluci ve století páry a uhlí a tohle končí. Pařížská konference řekla, že toto končí. Ten 1,5 stupně znamená, znamená, že v roce 2050 končí využívání fosilních paliv totálně. A tohle si myslím, že je úplně zásadní věc. A jsem přesvědčen o tom, že to, co teď se bude dít, bude primárně hnáno nikoli politikou a vládami a radami vlád a dalšími, ale průmyslem. Já jsem přesvědčený, že teď to bude taženo technologiemi a že to je vlastně velmi silný vzkaz průmyslu po celém světě. Konec výzkumu vědy, fosilní paliva, olej, další, jde to všechno tady do obnovitelných zdrojů energie a totálně se vlastně jako mění náš způsob vlastně života na téhle planetě. Zajímavé studie už tohle přijde, jsou v dispozici, třeba poradní sbor spolkové vlády pro životní prostředí už vydal studii, která ukazuje, že úplně třeba změní pohled na teplárenství, které se stane součástí využívání elektřiny. Vlastně teplárenství vplyne do té strategie využívání elektřiny, veškeré přebytky z výroby elektřiny z těch intermitentních zdrojů z fotovoltaiky a z větru budou využívány právě pro teplárenství anebo v mobilitě, pro elektromobily a vlastně jako tenhle celý systém nově nastavený bude postavený na obnovitelných zdrojích energie. Já věřím tomu, že to bude. A druhá poznámka, kterou bych rád řekl, která mě trochu trápila, chtěl jsem napsat článek, se k tomu nedostal. Tak jak žijeme v Londýně, tak tady bylo také zmíněno. Británie se hrála dobrou roli, David Cameron tam přijel, řekl, že stejně jako papež František, stejně jako Barack Obama před Bílým domem, řekl, že nemůžeme tohle nechat na našich dětech, že to musíme, tohle, co jsme napáchali, musíme také my zhojit, ještě takhle generace. A přijetl domů a druhý den v Británii velmi tvrdé titulky, které popisovaly hypokrasy, jako pokrytectví předsedy vlády, který vlastně doma snížil dotace na obnovitelné zdroje energie, zvyšuje se DPH z fotovoltaiky, končí firmy některé, i vlastně podpora větru končí, vláda dala 2 miliardy liber garanci na výstavbu velmi kontroverzní jaderné elektrárny Hinkley Pinkley Point. A vlastně tenhle kritický hlas tam zazněl. Myslím si, že to, co tady u nás selhává, je, že vlastně podobně kritický hlas měl zaznít i tady. Předseda vlády měl velmi dobré vystoupení v Paříži, byli jsme za to rádi. Ale když se podíváme na tu realitu doma, tak ta realita je diametrálně odlišná. Územně ekologické limity uhlí chránily to uhlí do roku 2038 a pak se mělo skončit s těžbou uhlí. Je tady Milan Šťastný, který je autorem studie Centra pro otázky životního prostředí, kde to je velmi podrobně analyzováno. Ale prolomení Bíliny znamená další vytěžení 123 milionů tun uhlí a jeho spálení, a to po roce 2038, po roce 2020. Čili tady je vlastně strategie vlády do roku 2058 spalovat uhlí na Bílině. Ale zároveň v roce 2050 bychom měli ukončit
využívání veškerých fosilních paliv, tady něco nehraje. Tady je veliký problém. A já si myslím, že teď vlastně to, co je teď veliká výzva pro environmentální komunitu lidí, kteří tyhle věci jako vnímají a poslouchají, je podle mě vlastně pomoci tomu, aby mluvil tady o tom dobře paní Špidla, abychom vlastně neoddálili ten nezbytný přechod z druhé průmyslové revoluce v revoluci třetí. Teď mě neberte za slovo jako revolucionáře, a teď spíš cituji Jeremy Rifkina, který velmi dobře popisuje vlastně tuhle novou éru, která je před námi ve své knize třetí průmyslová revoluce, která bohužel ještě nebyla přeložena do češtiny, ale je to dobré čtení, doporučuji. Takže já v tom vidím ohromnou příležitost, která tady je, a zároveň mám obavy z toho, aby ta česká švýcarská povaha vůbec jakož pochopila, že tady ta příležitost je, a aby nám vlastně v tomhle totálně nepojel vlak. Myslím si, že my k tomu můžeme přispět my, kteří se účastníme těchto kritických debat, kteří sledujeme vývoj. Děkuji za příležitost. Takže já děkuji vlastně za takové určité závěrečné shrnutí a doplnění ještě o takové ty zákulisní věci, které samozřejmě na tím znám, protože se účastnil těch jednání předtím. A teď bych poprosil takovou určitou krátkou diskuzi, co kdo z panelistů by chtěl reagovat na dalšího panelistu a podobně, nebo něco si vzpomněl ještě, že zapomněl říci a bere to jako důležité sdělení, tak to bychom teďko dali a potom byste už měli slovo vy. Takže prosím, kdo se hlásí, takže pan. Děkuji. Já budu mít tři poznámky. Jedna je role žurnalistů, novinářů v Paříži a poprvé se projevil velký zájem jak televize, tak řady zástupců novin a českého tisku. Bylo to, že bych takové určité probuzení a bych rád, kdyby toho bylo mnohem víc, poněvadž ta neodbornost a řekněme negace a vůbec ignorace klimatické změny v českém tisku, že bych do té budoucnosti tu je třeba změnit a motivovat a že bych oživit, protože lidi čtou tisk a my potřebujeme do budoucnosti změnit postoj obyvatel, lidí, to znamená, aby si uvědomili ty souvislosti a že to je častěji. Druhé téma je ten zelený klimatický fond. Já tam sedím už třetí rok a v podstatě to téma je propojený mezi mobilizací toho financování, těch 10 miliard, byl první a je to deklarované jako první pilotní pokus mobilizovat prostředky, aby se vidělo, na co se spotřebuje. A to velké téma Zeleného klimatického fondu je nalézt kvalitní projekty, velké programy, tak, aby řekl bych to, co potřebujeme v oblasti emisní a adaptační udělat rychle a ve velkém stylu, tak, aby se těmi prostředky mohl podpořit. A my jsme ještě mnohem hodně daleko od toho cíle, protože tam převládá zájem jednotlivých zemí, malé projekty, zájmové projekty, to znamená, ta efektivnost užití těch prostředků je velké téma a řekl bych ze strany těch donorů, je to téma, které je zásadní pro to, aby další prostředky a mobilizace těch prostředků v našich zemích byla spojena s přesvědčením, že ty projekty, že ty prostředky jsou vydané opravdu užitečně a klimaticky efektivně a ještě jsme poměrně dost daleko, takže výzva nejsou jenom ty peníze, ale hlavně ty projekty a ty programy, poněvadž ty budou dělat tu změnu. My máme v té oblasti té klimatické toho polštáře v podstatě takové modelové vyjádření, kde nám zbývá 1000 gigatun CO2, které můžeme ještě prohospodařit tak, aby ta teplota zůstala na 2 stupních, jestliže budeme na 1,5 stupně, tak je to mnohem. Ta roční emisní výroba těch emisí je 50 gigatun, to znamená, máme 40 let na tom, abychom se dostali na ten kritický bod, kdy už teda ta planeta podle některých věců může být neřiditelná. A proto ten spěch, proto to snížení, řekl bych se, 50 na 80%. Pro nás to znamená, že máme současně 12 tun na osobu CO2 za rok, něco před 12 tun, jsme 50% na evropským průměrem.
a my se potřebujeme dostat naším závazkem zhruba na 4. To znamená, 3x, 4x budeme muset v příštích 25 letech změnit profil naší ekonomiky. A to jsou ty dimenze, které na nás čekají a ta náročnost těch změn mi z toho vyplývá. A proto potřebujeme zkrátka všechny ty složky, jak jsem se zmínil, od vlády až po ty občany a po podnikatelskou sféru, aby se staly součástí tohoto procesu. Děkuji, pan doktor Špidla. Ta změna je opravdu tak zásadní, že zasáhne prakticky celou společnost. Není to asi záležitost průmyslu, je to záležitost politiky, je to celospolečenská záležitost. A není dosažitelná za předpokladu, že nebudeme brát úvahu její sociální aspekt. To je po mém soudu naprosto zásadní. Když jsem svého času nechal udělat analýzu, která se zabývala, kolik vznikne nových pracovních míst vlivem zelené ekologie, zelené energetiky, tak vyšlo, že v Evropě to bude 4,5 milionů nových pracovních míst. Ale současně vzniklo, že 4 miliony pracovních míst zaniknou. A ta místa, která budou vznikat a zanikat, se neodehrají na stejné místě a pro stejné lidi. Čili my si musíme uvědomit, že to je gigantická sociální transmise, že to je gigantický sociální přechod a je třeba tyto prvky brát v úvahu. A když je nevezmeme v úvahu, tak ta vyděšená společnost se zvětře. A protože to je ta složitější část, tak proto tak rádi mluvíme o technologii. Protože technologie, té se tolik nebojíme, to je zvyk naší tradice, je to vlastně pokračování té vůzovká druhé průmyslové revoluce nebo první průmyslové revoluce a sociální důsledky přicházejí jakoby náhodou. Ale je třeba si uvědomit, že toto je nejpodstatnější. Druhá poznámka. Byl jsem jednou v muzeu námořnictví v Amsterdamu a tam mají oddělení, které se zabývá otrostí. A tam uvedli údaj, jak jsem koupil, tak prodávám, že jsme z Afriky odvlekli 10 milionů otroků a na každého jednoho odvlečeného 9 lidí zemřelo. Takže jsme těm některým společnostem jsme zasadili tak obrovské rány, že se to nedá vůbec srovnat s čímkoliv. Čili jistá morální odpovědnost existuje a jestliže vydáváme 0,1 HDP na rozvojovou pomoc, tak to je zřejmé hluboko pod tím, co je potřeba a pod tím, co se dá s dobrým svědomím hájit. Takže to je další součást té situace, že za A průmyslové země se budou muset výrazně skromnit, aby otevřeli prostor pro konzum těm méně rozvinutým a že se budeme muset dělit v míře, která je pro nás v současné době nepředstavitelná. Jenom si uvědomíme, že bychom se dostali do 1%, a to si myslím, že je málo, tak bychom museli zvýšit rozvojovou pomoc 10x. Takže to je jenom několik poznámek. Takže děkuji. Ještě někdo? Zaslíbíte se. Tak, prosím. Já ještě upřesním to, jak je potřeba snížit emise skleníkových plynů, jak rychle. Co to třeba můžeš tam udělat takhle, že a potom to musíme očerpávat to rozduší, to bude mít nějaké negativní technologie, proto aby se to leba už dostávalo pryč, schovávalo někam, to je jenom takové wishful thinking, to je jako, že bychom si třeba měli nějaký deus ex machina, jako to zahybí, že to tak nějak se bude dělat, na to žádná technologie není, nelze spolehat, že by mohla být. Že to ve velkém řídku dělalo. V nějakém malém určitě ano, ale žádné dřečí. To očerpávání může být třeba, může být 10x pomalejší současné emise, to není úplně vyloučeno, možná 20x pomalejší současné emise, ale nemůže být polovinou současných emisí. Že jako tak rychle, ubírat rychle do budoucnu, na to spolehají scénář, že tak nějak bude. A je to vlastně výmluva, protože ještě můžeme pálit poslední paliv, ale je to ta výmluva lživá, prostě tak to není. Vy se musíte stát podstatně tvrdý a je potřeba opět všechno. Prostě jakákoliv investice, která vede k tomu, že emise
jako nekleskají, že třeba vzrostou místo, aby prošlo to okresování místě, je špatná. Takákoliv se potřeba, třeba fosilní paliva není nezbytná, je nemorální. Doktor Amáta, jako jeden z velkých věcí, které jste zabývají klimatickou vědou, zdůrazňuje, že jako, taky máme hledy na to, že nemáme pošetolik metanu a salínu, protože to se taky moc nehledí a tam se dá docela rychle udělat to ten oteplování. A není to tak drahé. A to za všechno dělat tím, že emise musí klesat. Doktor by dal o pracovních místech. Tam, kde se těží uhlí, který tam těží uhlí a ty stejně lidé, to dneska těží uhlí, pravděpodobně můžou opravovat nový regenerát na takový standard, aby se tam skoro nemuselo topit lidí. Ta technologie je známa, jsou to krásná pracovní místa nad zemí, na českém vzduchu, pracuje se s lehkými zračními hmotami, nemusíte být lepší, máme dální vata, musíte být lepší hmoty. A jako na tom, že pracovat hodně lidí i ve vyšším věku a mají krásnou smysluplnou práci a zařizují to, že lidé nemusí platit zatopení a že jsou, se cítí dobře, nemusí být hodně kote. To všechno jde, jako to jde, není to vytváření nových vrtulí, no. Ta věc musí se snižovat spotřeby. To technicky jde, ale ke komfortu, k jistotě, že člověk v důchodu jako přežije, protože to pevně ho nic nestojí, jakože žijí, když bude velký raz, a nebo, což je velice v podstatě, když bude gigantické horko, jako by ten týden se, který jsme zažili, může to být ještě horší za rok, za dva, a to je pro ty staré lidi třeba, když jsme mě, jako těžká situace, nebezpečná, spousta lidí přitom umírá, a jako tam je možná pracovní místa skvělá, a je to zase to chtít hned. Nedělat nic, co v tomto směru nejde. Jo? Čili jde opravdu do mizerně, jsme se opravdu do naprosto mizerně. Takže jako, je to zřejmé, že takhle to nestačí. A jsou příklady, že to dělá se nebo lépe. Ale je potřeba mít ten motiv v tom. A ten motiv je, máme připustit pouze dalšího půlka lidu oteplení. To je nesmírně těžký úkol, ale je to hrubně potřeba, pak, že se nemá svět zhroutit. Například tím, že jako k nám nepřijde miliony výročné Evropy, ale třeba 3 miliony budou chodit každý rok. Protože musí někde vyhlet, nemůžeme nechat pouřit. Pobít se zájem. To je nemorální. Ale můžeme to zbrzdit oteplování, tak? A to můžou být naše úsilí, že všechno děláme dohromady proto, abychom to oteplování snížili, aby oni mohli přežít u sebe doma, aby měli k tomu technologie na vodu, aby mohli. Protože tam je spousta věcí, voda se dá dělat z moře, když na to spousta lidí dispozici nevěděl. To je možné. A je to nesmírně praktické to dělat, aby lidé nemuseli utéct, aby přežili na těch pobřežích aspoň v severní zemi. Takže děkuji, já myslím, že teď už teda přejdeme, nebo ještě vy, Drobe. Máme velmi stručně jedno číslo k tomu, co říkal pan doktor Holan, že pokud mluvíme o první generaci biopalet, to znamená různé rychle rostoucí dřeviny, dřevo a tak dále, tak abychom vlastně odčerpali ve druhé polovině století z atmosféry uhlí, který tam do té doby bude, tak ten odhad je, že by se museli vysít na ploše, která je 1,5 násobkem rozlohy Indie. Tak by se museli buď spálit, ten uhlík zachytit a uvolnit pod zem, anebo by se to muselo nějakým chemickým procesem přeměnit třeba na vodík a zase uhlík uložit pod zem. Jsou skutečně technologie, které neexistují, rozhodně ne, ve velkém měřítku. Přijměme si, že my vlastně mluvíme o totální přestavbě celého způsobu života, ale ani to nebude stačit, ještě v druhé polovině století bude potřeba odčerpávat ten uhlí z atmosféry. Že to je ten koncept, který stojíme. Teď, když třeba nám říká ministerstvo průmyslu vláda, že Česko plní své závazky, tak to je prostě mimo jakoukoliv diskuze, to je opravdu směšné. To samé ten evropský klimabalíček, když nám říká, Evropa má svoji strategii, to prostě nestačí. Evropa, ten klimabalíček je šitý na ty dva stupně. Evropa od začátku roku velmi intenzivně pracuje na tom, aby to bylo 1,5 stupně ten cíl, tak by se mělo začít velmi dramaticky diskutovat o tom, jak ten klimabalíček, který není ambiciozně velmi dobře se ho daří plnit, jak ho zpřísnit, až uslyšíme od našich politiků, že Česko tady to nepodporuje, tak bychom si měli zase vzpomenout na to, před jakou výzvou teda stojíme a o čem vlastně se ta diskuze vede. Takže děkuji a nyní jsme, ale už skutečně jenom krátce, protože přece jenom tady máme poměrně hodně lidí, kteří budou. Tak on se reagoval na musíka, já myslím, že tady náš nebyl, když na té mojí, ale z konce jsem měl v Paříže taky vlakem, kde je rychlosti 320 km hodině. A co jsem chtěl říct, vlastně, že myslím si, že lidé se zachovávají nějakou zdravou míru skepse, jednak z toho důvodu, že samotné tady, nebo to, co se děje na naší tezi,
ten problém nevyřešíme. Ten smíme polevit, musíme to tady stále dál, mimo jiné z toho důvodu, že česká vláda posazuje nějakou politiku, že ta pařížská dohoda víceméně posunula vlastně ta důležitá rozhodnutí na té národní úrovně. A nás konců na tom, když je další důležitý podáno, to je ten evropský klimatický balíček, který je ještě právě na ty vlastně. Takže děkuji tomu dovysvětlení a já bych teďko dal teda už slovo vám jako auditovaný s tím ovšem, že bych poprosil, abyste přišli vždycky sem, protože všechno se to nahrává a jinak by nebyla vždycky možnost vás zachytit, jo? Takže kdo se hlásí nejdřív, takže pan kolega tam je vás poměrně hodně. Tam se hlásí, Takže doufám, že na všechny dojde postupně. Uděláme takový bloky. Dobrý večer. Já bych, když jsem slyšel a všichni o tom, tak to na kousku říkali, že teďka před na ratifikací bude velká diskuze. A na třeba v Anglii a v Německu je uvědomění lidí je hodně vysoké ohledně životního prostředí a u nás chybí ta osvěta. Teď je otázka, kdo bude dělat, kdo bude tuto debatu iniciovat, kdo bude tuto debatu řídit a směřovat tím správným směrem, aby lidi konečně pochopili, o co se tady jedná. Takže to bude, to je první otázka, další. Potom tam a pak někdo vzadu se hlásí. Nejlepší rovnodušení. Cože? To by asi lepší bude v blocích, ne? Tak, přesně tak. Prosím vás další, kdybyste se tady radili. Doufám, že nebude vypukne prosta všichni tady. Myslím, že důležitý priorit zesilovat ty věci. Tam je největší problém s tím odlesňováním lesů, které vlastně stromy, dřevo, je to vlastně konzervace, odraz atmosféry. A to, co je vlastně nevratný, to je při odlesňování dochází souběžně ke ztrátě světové biodiverzity, což je momentálně vlastně nejhorší situace na planetě. A je mnohem horší než vlastní klimatická změna, když při klimatické změně zase nejvíc to odnesou živočišné rostlinné druhy a ekosystémy, které nemají už šanci a prostor se někam stěhovat, protože všude je vlastně už plno a člověk vlastně pro své aktivity obsadil téměř veškeré území. Takže tady, a myslím, že i v těch diskuzích před Paříží se na to upozorňovalo, že je především při té rozvojové pomoci třeba dbát na to, aby se skončilo odlesňování tropických pralesů. Zároveň taky se ještě ukázalo, že kromě sledování CO2 je důležité zároveň potírat emise zdravotně rizikových látek, kam patří polycyklické aromatické uhlovodíky, především to znamená naše lokální topeniště na hnědé uhlíčka nebo z dieselových motorů. Tady je to win-win strategie, pokud se podaří přednostně odstranit tohle ty dvě věci, tak zároveň se i zvýší kvalita života obyvatel a oni uvidí už přímo na sobě, že i to směřování ke klimatu je vlastně i pro jejich okamžitý prospěch. A třetí taková věc, která se diskutovala předtím, je, že vlastně hlavní hybnou silou zvyšování koncentrace oxidu uhličitého v atmosféře je vlastně populační růst, který za naši, vlastně za náš život se obrovsky změnil. Stále je to bohužel exponenciální funkce a ukazuje se, že investovat nakonec do rovných příležitostí pro ženy, aby mohly být vzdělávány ženy v rozvojovém světě, vlastně vede nejspíš k té stabilizaci situace, která je jinak relativně neudržitelná. Takže to je třeba i při tom boji o zachování klimatu, tuhle ty tři parametry intenzivně jako podporovat. Děkuji. Polánsková ze Stuž, jinak jsem původně fyzikální, takže můj dotaz je, jaké místo má třeba jaderná energetika
v plánech na řešení klimatických změn, protože si myslím, ač nejsem zastáncem, vyloženým zastáncem jaderné energetiky, tak si myslím, že taková Čína to zní asi nezvládne. A jinak souhlasím s panem doktorem Nedlem, že základem je populační politika. A ta jaderná energetika mě celkem zajímá. Zajímá mě, které z tří faktorů použitelných vidíte jako perspektivní. Jadernou energetiku, alternativy, které jsou poměrně pomalé, anebo zákaz používání fosilních paliv a spekulací. Miroslav Prokeš, co se týče Číny, že to nezvládne bez jaderné energetiky, to je daleko, ale sousední Polsko to bez ní nezvládne. Já jsem měl ale jinou připomínku, když se to natáčí. Padlo tady číslo, kolik dává Česká republika do zeleného klimatického fondu a to číslo bylo promítáno na obrazovce jako 110 milionů korun, ale zaznělo 110 milionů dolarů. To je dost podstatný řádový rozdíl. A já jenom jako bývalý pražský zastupitel upozorňuji, že 110 nebo 150 milionů korun tady stojí v Praze rekonstrukce jedné křižovatky. Čekal jsem takové věci, že bude se například se dohodnout se zrušej, respektive přijme zákaz dotací fosilních paliv. Údajně jsou to stopky miliard korun ročně. O ničem nakonec ani nejednalo. Čekal jsem, že se zakážou nepřijme křivé dotace. Ty se vás ani nesledují pro jistotu. A nikomu to klik nechybí, kromě mě, ale to je drobnost. Jsou to obrovský daňový úlevy ve prospěch vymené spotřeby fosilních paliv. To taky nestálo nikomu za zmínku. Uvedu jeden příklad, existují mezinárodní mnohostranné dohody, které osvobozují Evropy mezinárodní veřejnou dopravu, včetně paliv, kde to spotřebují, a mezinárodní námořní, námořní rybářskou, vnitrozemskou vodní a leteckou dopravu od patří středozapomné hmoty. U nás to dělá posledná 44 miliard korun, 113 miliard osvobození posledních paliv spotřeby. Nikomu to taky prej nevadí. Pokud bych chtěla konference, co udělat rychlejší, musela by to dojít zrušit okamžitě, a přišlo ta paní jako paletecká nebo výkovýho práva, nebo to smějí zakázat. Nic takového se jaksi nestalo. No, když se podívat na to, kdo hlavně tam, ty emise CO2 a skvínkových plynů, zjistíme, že to je v prvnodě doprava, respektive hypertropie sluneční dopravy a také letecké, které je podpravy dopravy politikou. Světová dopravní politika je politika levné dopravy, a maximální preference ta dálkové dopravy, to jsou ty ta mezinárodní dopravy, 4 kruce a v rámci ještě silnější. U nás to je plán, že v roce 2029 byla klíčová spotřeba energie vyšší, jak v roce 92, přes obrovskou destrukci průmyslu a celý to upadá slenčá lidská doprava. Podobné trendy jsou v mnoha jiných zemích. Dá se, že nikomu jako nevadí, dál hlavní programy jsou dálnice, a jedinci se sice rozvíjeli tak, aby nebyla moc konkurence schopná. Tak to velice stručně, to se připomíná, že to jako podobný nesmysl. Takže je tu otázka, kde se mluví o tom zateplování. Tady má pořád veliké rezervy. Ovšem, jako je třeba vidět to, že stavě pořád je bezmocné. Když se zeptám u nás na pedestřiáli s rozpovědstvou, kde se to mělo, co může udělat, tak řekne, no, pokud je o investice na šiměstský čas, tak tam to zateplení prosadí, ale to ostatní, když nehod předložej šejdry nebo pátku, tak jsem vstává bezmocnej, ty soukromí a jiný investoři, jo. Takže ono, energetickou inflaci nečasová vláda zrušila, nikomu to nevadí, neexistuje, přitom bez ní se nečasuje takže nějaký větší pokrok. Takže to je nějaký koncept, co to hlavně spekulat zájmy těch, kdo tu energetiku dělají. A pak je to ještě jedna věc, jsou to ty rozhodnitelné zdroje, ovšem dělá se to, ale zase, co se dá udělat za jakoukoliv cenu. A pak to je taková, že množství lidí se přesvědčí o tom, že mezi mafí velkého elektrického průmyslu a rozhodnitelné zdroje není rozdíl, a pokud je to pod velký fotovoltaický panel. To je jako taky smutná realita. A tak
ale je to ještě taková jedna věc. Máme svět, který dává obrovské peníze jednak těm bankéřům, jednak na druhém a taky vedle střetné války. Ty války kupují vede nejvíc v Evropu, dále zemní plyn, ale neopoukají dalšími surovinami. A tak se ptám, jo, světě napoukají světové války. Bude to někdo brát ty závazky z Paříže příliš vážně, pokud to je Bokrk, který kolik velmoci, nebo si to jen bude myslet a mám hodný, mají moci to myslet, tak samozřejmě bude všechno, aby se ubránili. Tím na tohle to je. Děkuju. Takže děkuji, takže myslím, že to už je tolik otázek, že necháme panelisty jako odpovídat a potom si připravte další otázky a tady se zase zahradíte. Viděl jsem tady našeho předsedu, který se omlouvám, že se nehlásil, hlásil, tam se paní hlásila a tam kolega, takže prostě pak se tady zase zahradíte, jo? Takže kdo z panelistů by odpověděl, prosím? Já jsem do té otázky Zeleného klimatického fondu, tak je ta částka 100 milionů českých korun. Patříme jako Česká republika k menším donorům, je nás asi 8 nebo 9 takových donorů, jsme silnější než Polsko, Maďarsko, než podobné země. Samozřejmě nemůžeme se srovnat s Amerikou, která dala 3 miliardy, Japonsko 1,5 miliardy, Anglie 1 miliardu. To jsou země, když zkrátka ekonomická potence je daleko větší než naše. Tuto činnost, když je finančně, teď bych řekne, tak významná, tak ji kompenzujeme takovou aktivní diversifikací těch našich činností. Pan Bobita zmínil 40 milionů českých korun do takzvaného řízení z programu. My jsme se propojili s Německou spolkovou republikou a v některých zemích připravujeme ty partnery na spolupráci s tím fondem, prostřednictvím českých expertů. Současně máme experty ve Vietnamu, v Tadžikistanu, připravujeme v Gruzii a i další země. Je to současně příležitost nejen pro naše experty, ale i pro případně průmysl, který potom by některé ty projekty s těmi inovativními technologiemi mohl doplnit. Pak byla otázka role energetiky. Mezinárodní energetická agentura vytvořila scénáře, kterými bychom na planetárně dosílili to snížení těch emisí nebo těch 80%. Jaderná energetika patří k ním, ale není jediná. Je tam hlavně, jsou tam úspory energie, jsou tam obnovitelné zdroje, jsou tam nové technologie, čili je to komplex různých technologických opatření. A myslím, že ta jaderná energetika není univerzální odpověď, je odpověď některých zemí, je Čína, určitě dalších rozvíjejících se zemí. Takže pan doktor Špidla a potom. Já se dotknu jaderné energetiky, protože mluvíme o jaderné energetice, pokud mluvíme o té, co existuje, tak ta bude pouze jenom dílčí a velmi malý příspěvek. Prostě ta je na konci svého rozvoje a čínský projekt výstavby jaderných elektráren předpokládá, že až ho dokončí a je velmi smělý a velký, tak bude podíl jaderné energetiky na čínském energetickém mixu cca 3%. Takže to je zhruba ta věc. 3% nejsou málo. To není pravda, ten bude stejný jako větrné. Prosím vás, potom můžete reagovat. Jo. Je velmi, v každém případě je to prostě pouze omezený vliv a zejména jako to, že současná jaderná energetika nemá možnost, aby byla používaná univerzálně. Protože existuje velké množství omezení a limitů. Od úrovně, od vzdělání obyvatelstva, o dostatek vody, o odpovídající infrastruktury a tak dále a tak dále. Čili bude mít význam i v budoucnosti, ale bude z těch všech možných technologických postupů pravděpodobně omezený a asi nejmenší. Druhá věc, které jsem se chtěl dotknout, jak doma dělat po světu, v zásadě se dá říct, že všichni. A pochopitelně, pokud jde o dohodu a ratifikaci, tak tu předkládá vláda do parlamentu a musí
uvést důvody pro ratifikaci. Čili jeden významný úkol je pro vládu, což je dáno ústavním procesem. Poslední věc, kterou bych ještě chtěl zmínit, ta otázka ve vztahu ke konferenci, když si podíváme na to, co je před námi, tak je samozřejmě jsme zaraženi rozsahem toho úkolu. To prostě je jasné a nikdo nemůže říkat, že to je vařila myšička kašičku a teď jsme na to přišli a zvládli. Ale bylo to v Paříži, tak mi dovolte, abych ocitoval jednoho z francouzských klasiků, to je Napoleon Bonaparte, který řekl, je třeba udělat první krok a pak se povíme. A z mého hlediska ta pařížská konference byla výrazným prvním krokem a pak bude to prostě následovat ohromné množství různých věcí, které souvisí. Takže děkuji. Takže Martin. Takže máte na to se vyjádřil. To první je jaderná energetika. Když se vlastně podíváme na současný stav, tak v Evropě se staví dva jaderné reaktory ve Olkiluoto ve Finsku a plánujeme ve Francii. To jsou vlastně nové technologie 3,5. generace. Technologie zápasí velmi s bezpečnostními zčištěními, které prostě povolávají v Fukušimě společensky jaksi nutné, vynucované. A realita je taková, že u obou těch projektů se překročil rozpočet o více než 100% a je tam prodloužení té výstavby o 6, respektive 4 roky, stále to ještě není spuštěno. To je taková velmoc jako ve Francii, která prostě hlavně je jednou velmocí. To, co teď Britové vlastně dohadují ty dva projekty, do kterých vstoupila Čína jako třetí nový podílník investor, což je diskutováno v Británii jako velice problematická záležitost ze strategického pohledu, tak vláda garantovala výrobci elektřiny ze nových jaderných elektráren cenu, která je 118 euro za megawatthodinu. Ta cena je indexována 2% ročně po dobu 15 roku. A jenom jste věděli, tak dnešní tržní cena elektřiny je zhruba 29 euro za megawatthodinu. Ten rozdíl mezi tou cenou garantovanou vládou a tou cenou na trhu budou platit vlastně větší spotřebitelé v cenách elektřiny. Tohle je vlastně dnešní ekonomická realita jaderné energetiky a myslím si, že tohle je dostatečný argument pro to, abychom z tohleto perspektivu neviděli. To si hodíme jako ještě daleko podstatnější. Prostě jaderná energetika je slepá cesta v tom, že to je nadále centrální zdroj, který prostě je postavený na distribuci a přenosové soustavy. A je to úplně odlišný koncept od konceptu, který je postaven na malých decentrálních zdrojích, vlastní výrobě, vlastní spotřebě, na propojení internetu s výrobou elektřiny, na tom, že budou sousedé si vlastně směňovat své přebytky a že se ta elektřina bude výrazně vlastně demokratizovat v tom smyslu, že se každý z nás, ta tisíce a miliony domácností, stanou výrobci a zároveň producenty a budou tu elektřinu a její přebytky využívat pro elektromobilitu, pro vytápění a to vlastně úplně jiný model energetiky, který, a to tady bylo správně řečeno pan premiérem Špidlou, ten model je vlastně využitelný světově. Tenhle model může být aplikovaný, když ty technologie půjdou dolů a jdou dolů dramaticky i vlastně v rozvojových chudých zemích, kde ještě jedna energetika jako centrální zbyt nemá, kde ještě vůbec nemá miliarda lidí přístup k elektřině, tak ani není možné jako počítat s tím, že bychom tam dostali tu elektřinu ve formě jaderné energetiky. Takže tohle myslím si, že převažující pohled. A neznám nějaké koncepce, které by počítali s tím, že vlastně jako základem nebo dominantní roli bude hrát jaderná energetika. Naopak ta role se snižuje a v podstatě bude naprosto okrajovou. A druhá krátká poznámka, já jsem chtěl říci, aby ten optimismus můj jste správně chápali, já jsem to chtěl vysvětlit, takže je tady prostě jasný vzkaz pro pro tuto technologickou revoluci. Ale zároveň chci upozornit na to, že ten buffer, tu rezervu, ten polštář, který máme do toho 1,5 stupně,
jsme na tom tak, že on je vlastně je velice možné, že samotné jako přírodní procesy a dynamika a setrvačnost toho globálního ekosystému, ten pufr, ten poštář kompletně sní, aby byl úplně konkrétní. Já jsem třeba byl v Paříži v panelu s tibetskou, s delegací tibetské exilové vlády, to bylo prostě vedlejší událost, která se nekonala logicky v tom hlavním panelu a téma bylo Tibet třetí polo. V Tibetu je po Antarktidě a Antarktidě největší koncentrace ledu a sněhu, pramení tam 7 velkých řek, které zásobují 1,5 miliardy obyvatelstva vodou. A v Tibetu počítá se, že 80% ledovců odtaje do roku 2050, ale zároveň třetina veškerého uhlíku, který je fixován v permafrostu ve většině zmrzlé půdě, je v Tibetu. Ve tibetská náhodou plošina je největší oblast, která je na 4000 metrů nad moře. A ten uhlík je tam fixován, ale v momentě, kdy vlastně bude pokračovat zvyšování teploty a ten uhlík se uvolní, tak vlastně jako ten dopad na globální klima ještě v podobě metanu, 14 agresivního člověčního než CO2, bude naprosto dramatický. Čili ještě abyste chápali jako ten dobrosti, abyste, to jsem chtěl doplnit na určitou vyváženost, a že si prostě uvědomuji tu dramatičnost situace, ve které jsem, ale tu Paříž vidím jako vlastně za minutu 12, jako na poslední chvíli úplně zásadní krok, který to ještě můžeme při dobré vůli změnit. Další, kdo? Já prosím. Velmi stručně, když držím mikrofon, k té poznámce o tom, že je to vlastně slabý ten výsledek. Samozřejmě bychom byli všichni rádi, kdyby se v roce 2015 jednalo, nebo všichni skoro všichni rádi, o zavedení celosvětové daně z fosilních paliv, velmi výrazné, o zavedení celosvětové daně z finančních transakcí, kde výtěžek šlo do toho celého klimatického fondu, ale to jsou věci, které se prostě nedají prosadit. Všechno, co je pokud daně, tak je vlastně založeno na dobrovolnosti, dobrovolném přístupu těch jednotlivých států. A tady v té souvislosti jsou podle mého názoru překvapivě důležité ty emisní inventury a takovéto pravidelné vlastně scházení těch států a ukazování prstem na ty, co to neplní, jak tady někdo zmiňoval, které ta dohoda vlastně zavádí. A to mimochodem do poslední chvíle velmi sporný bod toho jednání. Ještě v pátek večer se na tomto konference v podstatě hroutila, protože Čína tvrdě požadovala, aby ty emisní inventury byly povinné pouze pro vyspělé země. Nakonec v podstatě tady ustoupila. To potom správně rozumím, kdy ty DPR ještě se musí vyjasnit v budoucnu. Takže prostě ten současný přístup je dobrovolný a když budou ty státy mít chuť to naplňovat, tak se to tady bude a ta dohoda pak bude mít svůj smysl. Děkuji. Ještě někdo? Děkuji. Technická poznámka ve věci ratifikace vlastně bude otevřena 22. dubna letošního roku. A od tohoto data může vlastně být zahájen oficiálně ratifikační proces, který má svoji danou strukturu, je upraven a v podstatě je to i poslední záležitost. Jinak Pařížská dohoda vstoupí v platnost 30 dnů poté, co vlastně ratifikační listiny předloží 55 států, které v souhrnu představují 55% celkových globálních emisí skleníkových plynů. Evropská unie usilovala o vyšší číslo, ale i ta 55 je nesmírně důležitá a je možné ji podařit velmi. Jinak pokud se týká aktivit, co je potřeba dělat, především nejsou černobílá řešení. A je zřejmé, jak řekl pan doktor Špidla, že rozsah toho problému a rozsah aktivit, které před námi stojí, se ukážou prostě až poté, kdy učiníme ten první krok. A souhlasím tady s panelisty, kteří zmínili nesmírný prostě sílu a účinek takového toho přehled dobrovolných reviewů, kdy vlastně Organizace pro hospodářskou spolupráci a rozvoj má rozsáhlé instrumentárium, kterým se řídí ekonomicky nejvyspělejší země vlastně světa. A
je založeno v podstatě vymáháno instrumentária na systému dobrovolných přehledů. Česká republika co rok a půl podstupuje vlastně hospodářský přehled, ve kterém jsou vlastně s tím společenstvím 34 členských zemí hodnoceny pokroky, kterých se dosáhlo. A výsledku této debaty naslouchá nejenom předseda vlády, nejenom prostě politici, ale zejména teda biznis. Protože první záležitost, kterou se ptá zahraniční investor, když přijde do České republiky, ukažte mi hodnocení vašeho hospodářského přehledu, ukažte mi hodnocení vaší investiční politiky, ukažte mi hodnocení prostě vašich vlastně antikorupčních třeba kroků. A tento tlak těch dobrovolných přehledů je natolik silný, že i země, které vlastně byly takový přehledem označeny za, jak bych říkal, daňové ráje, což se stalo před třemi lety v Švýcarsku, tak okamžitě přijímaly legislativu, která by takovým jevům zabránila. Čili velmi věřím síle tohoto dobrovolného mechanismu a tomu, že v roce 2020 nikdo nebude chtít stát a prostě být dotazován, proč jste neudělali nic. A také velmi sázím na sílu ekonomiky. Vlády, politikové mohou nastavit pravidla hry, mohou nastavit prostě rozměry hřiště a délky prostě poločasu a podle toho, co se bude dělat pískat. Ale to skutečnou hru budou činit ti, kteří přicházejí na trh, kteří požadují produkty, požadují služby a kteří ty služby a produkty nabízejí. A skutečně se blíží doba, kdy na mezinárodním trhu nenajde místo takový výrobek a taková technologie, která nesplní tyto vysoké technologické nároky a nepůjde směrem k nízkouhlíkové ekonomice. Jen pro ilustraci, jednou z dalších klíčových zemí, které se projevily v posledních debatou hodinách toho prodlouženého termínu pařížské dohody, pařížské konference, byla Indie. Indie, která byla jedním z nejkomplikovanějších partnerů a premiér Modi v svých vystoupeních jasně řekl, dohoda, ve které bude Indii vzato právo rozvíjet se včetně využití fosilních paliv, není pro nás přijatelná. Stejně tak dohoda, která obejde princip společné, ale rozdílné odpovědnosti, není morální a není pro nás přijatelné. Nakonec po telefonátu prezidenta Obamy premiéru Modimu, což bylo prakticky tu kritickou noc z 11. na 12. prosince, Indie se souhlasila, ale s tím, že nebudou sami vyhlašovat, kdy oni skončí s technologiemi, které používají fosilní paliva, že kdy oni skončí s těžbou uhlí a s využitím uhlí. Ale budou maximální pozornost a maximální finance věnovat rozvoji technologií, rozvoji prostě moderních způsobů, které Indii pomohou jak řešit chudobu, tak prostě posunout se blíže k nízkouhlíkové ekonomice. A jestliže se jim to prostě podaří v roce 2030, tak od těch fosilních paliv odstoupí třeba 2030. Kritickým partnerem byla i Čína, která se takovým vyhlášením velmi, velmi prostě vyhýbala. Ale pod tlakem situace, která byla v čínských městech, tak v tom jejich národním vyhlášení prostě očekávaných závazků nebo dobrovolných závazků, konstatovali, že pík jejich emisí skleníkových plynů nastane nejpozději v roce 2030, což je u Číny naprosto historicky nečekaný obrat. Bude to dřív, protože samotná atmosféra pařížské konference
kdy se promítaly na velkoplošné panely záběry Pekingu a lidí chodících v rouškách a zákazu vycházení a zákazu dopravy, to je prostě velmi silný argument, ale ještě silnější argument jsou ekonomické ztráty. Ztráty z nemocnosti, ztráty z předčasných úmrtí, ztráty prostě z produktivity. A kdo se o toto zajímá, nech navštíví webové stránky OECD, kde existuje celá řada studií o ekonomických dopadech podcenění včasné akce v této oblasti. A totéž vlastně řekl i pan doktor Špidla, že není možné prostě v tuto chvíli odhlédnout od širších dopadů. Není možné prostě spolehnout se na zákazy, předpisy, ale je nutná společná aktivita, včetně tedy řešení i sociálních dopadů. Že v tuto chvíli třeba Německo rozpracovává koncept čtvrté průmyslové revoluce, kde mimo jiné se řeší i ve spolupráci s OECD problém, co z dopady na zaměstnanost, na dovednosti, na znalosti, protože dnešní vzdělávací systém produkuje absolventy, kteří prostě jsou pro moderní technologický průmysl bez dalšího prostě vzdělávání obtížně použitelný. Čili jenom toto, tento malinký příklad ukazuje, jak složitý ten celý problém je a co všechno jako nás v dalších letech čeká. Ale krok číslo jedna, doufám, už byl učiněn v Paříži. Takže děkuji a myslím, že přistoupíme k dalšímu kolu. Pokud ještě někdo z toho předchozího nebyly odpovědi, jo? Takže prosím. No. Zareagování, které to bylo většinou odpovězen. Jedna, která krátká poznámka k Číně, čínské emise, již se nepletuje nějaký rok starou, že by to možná se dojeme teď i těch čínských emisí. Co se týče dotací do posledních paliv, tak pokud mi známo, tak ty jsou několikanásobně nižší než celosvětově, než veškeré dotace do velkého výběru, to je tak pro ilustraci. Zároveň se obávám, že to snižování těch dotací nebude úplně snadné, protože řada států, které jsou bohatné díky tomu, že produkují množství posledních paliv, tak si drží. Jsou to často státy, které jsou vypíme diktátorské nebo autoritářské, tak si drží to vlastní obyvatelstvo tak nějak dobré víře, díky tomu, že vlastně dotuje ty vlastní paliva, mají levné pohonné hmoty, levné potraviny a podobně. Tak co se týče můžu zmiňovat, kteří předřečníci daňové úlevy pro ilustraci, podle odhadujícím mezinárodního fondu Světové banky, kolegové, kteří se tím zabývají, tak ty daňové úniky jsou, do těch daňových rájů jsou 100 miliard dolarů a 240 miliard dolarů ročně. To je, když to srovnáme s tím číslem, které je s tím cílem mezinárodní spolupráce finanční toho, je to cíle 100 miliard dolarů do roku 2020, tak to je číslo, které s kterým za něco dělá, nebo které je vlastně srovnatelné. A kolegyně z ministerstva zahraničí, tak zmiňovala jako konferenci tady z Abiba, pokud jen se znám, tak byly položeny nějaké základy, také celosvětové snahy zavést nějaká přísnější pravidla, která by vlastně teda ty daňové ráje opravovaly. Možnovali tak snadno ty peníze převáděli k jiným zemím. Na závěr bych ještě měl krátce ty emise známotně automatické dopravy. Se pokud mi známe, tak tady ty zájmové organizace logistické mají obrovský vliv na jednotlivý zemí. To je i důvod, proč byly zahrnuty do té pařížské dohody do finálního znění. Představu ty celkové emise z námořní a letecké dopravy se rovnají zhruba emisím Japonska a Německa dohromady. Zase neznám způsob, jak tohle
změnit jinak, než že přijde nějaká firma na rané ekonomickou nebo to alternativu, to technologickou ekonomickou alternativu. Takže děkuji. Pokud ještě není k vyjádření té biodiverzitě, populační explozi, potom tady byl ten velký problém těch válek zmíněn, tak pokud už k tomu panelisté nemají, mají. Takže... Ano, protože to je populace. Tak, ten, jako protože slavíš je veliká rostlina, prostě populace, prostě spotřeby. To je celá klíčová věc. O tom jen si říká velice krátce zmíně. To je jistě dobrá vydělostná populace, to je bylo správné a bohatství to zajišťuje spolehlivě, vzdělání tomu velice pomáhá. A ten skutečný problém je, že roste spotřeba zemí, které už jsou velké, jako je třeba Čína a jako je Indie. Prostě roste spotřeba, že kdyby se učetku na osobu CO2 v Číně větší než v Evropské unii. Tak to je ten problém. Samozřejmě u nich právě taky exportem k nám. Naše lokální emise sice klesají evropské, ale dostou platy, ale to je spotřeba. No, pak se to něco koupí si výrobky, nebo to odlétají, může nepočítat, nebo je. Emise, či ty emise, ty skutečné příklady, že Evropa zatím stále rostou, rostou mimo jiné začátkou výrobku, ale problém není růst populace jako takový, problém je spotřeby a ta je celá klíčová. Ta musí se výrazně snížit proti dnešku, nelze kvůli dnešní spotřebu bohatých zemí, obnovitelných zdrojů, technických. Ale můžu k tomu ještě dvě věty, Jirkovi Brdlovi, Jirko? Jiný mikrofon. Teď jsem mluvil asi, že Jirko, k té exponenciální křivce populační, tak jak jsme se do vlastně učili ve škole a hodně si to nosíme v hlavách, myslím, že stojí za to podívat se na knihu, kterou vydali vlastně ti autoři okolo Dennis Meadowse, kdysi Římského klubu, a titul té knihy je 2052. Je to taková predikce vlastně jako vývoje světa, jako vize. A oni mimochodem tam jako velmi zajímavě analyzují populační růst. A ten závěr, jako ta jejich teze zní tak, že realita je taková, že se lidé přesouvají z vesnic do měst. Tohle je prostě velmi významný trend. V těch městech vlastně uživit velikou rodinu, početnou rodinu je ekonomicky velmi problematické a zároveň tím přesunem do měst, který já neobhajuji, je to prostě popis reality, dostávají ty děti lepší lékařskou péči. Čili vlastně jako ta predikce zní tak, že tenhle exponenciální růst, tak jak se o něm učíme, jako vidíme před sebou, že prostě dojde ke změně tohoto. A to je dáno vlastně tím jako změnou životního stylu obyvatelstva. Myslím, že stojí za to jako na tuhle kapitolu se podívat, pro mě to byla informace relativně také nová. Mně zdá se zřejmě doloženo, že počet dětí na živě narozených dětí nejde, že to reflektuje nepřímé úměrnosti k jejich vzdělanosti. Takže tam, kde je plná gramotnost žen, tam se významně snižuje populační křivka a je to bez ohledu na to, třeba jaký je kulturní substrát. Když se podíváte třeba na islamské země, tak zjistíte, že tam, kde je vysoká vzdělanost žen, jako třeba v Iránu, tak je populace slabší než v těch, kde je nízká vzdělanost, jako v Sudánu, v Somálsku nebo podobně. Takže to je jeden z faktů. Druhá věc je ovšem, že populační vývoj má velkou dynamiku a velkou setrvačnost, protože je sice pravda, že počet živě narozených dětí na jednu ženu ve fertilním věku výrazně klesá všude, nejrychleji v Africe, ale pořád těch žen, které jsou ve fertilním věku a které přijdou do fertilního věku, je velké množství, čili populace tak či onak bude narůstat poměrně rychle ještě na těch 20, 30, 50 let. To jsou vždycky populační změny, které se odehrávají na úrovni generací. Čili samozřejmě je to fakt, který je třeba brát úvahu, protože určité typy rozvoje skutečně nejsou schopni tuto situaci zvládnout, jiné typy rozvoje ji zvládnout schopni jsou. S populačními problémy se samozřejmě potýká na následujících 30-50 letech. Prosím.
začínají zaznívat i další globální aspekty a biodiverzita, jak tady byla zmíněna, je jedna z 8 globálních výzev a je jedna z těch kritických. Když se podíváme na institut, Český institut resilience, profesor Restrimo, tady zatělo, tak těch výzev je 8, k ním vede klimatický změna biodiverzity, patří populace, patří voda, patří potraviny, patří ozonová vrstva, patří fosfor. A jsou to všechny elementy, které různou mírou intenzity a kombinací ještě zvyšují tu nejistotu, o které my hovoříme v oblasti klimatických změn, a vědci se obávají, že ten společný efekt několika těch fenomenů ještě zrychlí ten, řekněme, tu menší odolnost planety na tyto změny. Malé vysvětlení, například posilování obsahu fosforu v mořích a nitrátu mění barvu moře a tím absorpční kapacitu na pohlcování CO2. A moře je největším absolventem, nebo nejvíc pohlcuje CO2. To znamená, jsou tady procesy, o kterých věci začínají tušit, že mají dimenzi, která ještě není prozkoumaná a která může být drobný efekt, podobný efekt jako klimatické změny. Takže bychom přikročili již k tomu ohlášenému druhému kolu. Tu se tady hlásilo několik lidí, tak to prosím, prohromadě. Já jsem chtěl mít jenom na začátek takovou poznámku. Proto tady více řeší. Klimatická změna neznamená konec tady té země koule. A dokonce neznamená ani neznamená konec jako všech lidí, ale znamená konec civilizace. Různí ty živočichové, jak už je známo z té historie třetího druhohor, tak oni tady přežijou. Ta zeměkoule se zase tak za 10, 100 tisíc let zase nějakým způsobem srovná, ale ta civilizace. A já mám spíš takový dotaz. Tady já vidím, že v podstatě postoj našeho národa je to na úrovni vzhledem ke klimatické změně na úrovni třeba té vysloveně pravicové části, to znamená republikánské části ve Spojených státech. Jako, co s tímhle tím dělat? Říkal teda můj brácha, který žije v Bostonu, tak loni tam měli nejvíc sněhu za 150 let, měli tam sněhu, že by zapadl slon za tu zimu. Jo, takže tam měli daleko větší zimu. A říká, ona vlastně ta zima, kdyby hrozilo klesnutí teploty o 2 stupně dolů, tak vlastně takový normální lidi budou proti tomu bojovat daleko víc. Tady, řekl bych, trošku to vidím jako zase střed, když to teda nazveme dnešními slovy pražské kavárny s tím venkovem, kde ono vlastně, co vlastně, no tak jako nemáme tady v zimě moc sníh, je docela teplo a v létě vlastně pohoda, nemusíme tolik topit, tak co ono se vlastně děje? No to teda vyjádřil i náš pan prezident, bývalý teda takhle. Tak to je můj dotaz, jako, jakým způsobem o tomhle tom přesvědčit jako lidi mimo vlastně úzkou vrstu lidí, kteří se tím zabývají. A druhá věc je třeba právě kolem těch emisí. Ono opravdu sledují se docela velmi přísně, dneska není se aut, zvláště v Evropě. Sledují se docela přísně a emise i letadel. Ale je mnoho dalších zdrojů emisí, které se vůbec pořádně nesledují. Počínají emisemi železniční dopravy, několika zmíněnou lodní dopravu, různými stroji stavebními a podobně. Teďka zmíním jedno číslo, 44 tisíce tun poletavého prachu. Bylo nad rámec normálního vygenerováno do ovzduší za jediný den v Německu. A to bylo na Silvestra, z ohňostrů. Jenom Němci to spočítali na 4 tisíce tun. Kolik to dělá celkem na světě? Takže to jsou jenom takové moje dotazy, jak takhle přesvědčit další lidi.
se jmenuji Emanuel Svoboda a jsem bývalý člen ekologické komise ČSSD a v roce 2014 si nás pozval tady pan doktor Špidla na úřad vlády. Měli jsme tam připomínky k inovaci státní energetické koncepce. No a já už jsem tam říkal, já se zabývám vývojem sluneční soustavy a teda aktivity amatérsky. No a říkal jsem, že když příští sluneční cyklus, který asi nastane v roce 2017 až 2020, takže přejde z toho 24. plynule jeden do druhého, no a potom by mělo nastat útlum sluneční aktivity. Vy si dáte Landscheid Cycles Research na internetu, tak se vám tam objeví stránka pana doktora Teodora Landscheida, který to uveřejnil už v roce 2000. Takže se dá počítat, že v tom roce 2017 až 2020 bude na slunci asi 180 skvrn maximálně. Jo. V roce 2012, když bylo největší tání grónského ledovce, tak bylo na slunci jenom 60 skvrn zhruba. Jo. Takže si představte, že tolik vody sladké se uvolní do světového oceánu, a pak v roce 2025 až 2032 bude Landscheidovo minimum. Jo, to znamená, že se přestane golský proud se oslabí, na Evropu nebude tolik sráže. No, takže já jsem to třeba dal na vládu, odpověděli přímo panu Sobotkovi, jsem poslal písemně, odpověděli jaký strašný nesmysl, no tak jako jsem si říkal, to nemá vůbec cenu do té komise chodit. No a vy si ještě dáte jedno zadání na internetu, jmenuje se to armáda bude potřebovat do roku 2025 asi 460 miliard korun. Tak vidíte, že vojáci jsme v rámci NATO už vědí, že bude špatně, že bude potřeba mít silnou armádu, takže skláním se před zesnulým doktorem Landscheidem, který zemřel v roce 2004. Dámy a pánové, jmenuji Tomáš Valenka, jsem kartej fyziky atmosféry na tom speciální fakultě Univerzity Karlovy a klimatologií se zabývám, že odborně řekněme. Nebudu reagovat na předchozí vystoupení, to musím každý to ten sám. Pokud jde o hodnocení Pařížské konference, já tady nechci příliš polemizovat s těmi názory, jak si pro i proti. Já samozřejmě chápu euforii těch přímých účastníků, kteří prostě byli u toho, když se to vyjednalo a jistě to je velká věc a i z toho odborného hlediska je pro mě jaksi Pařížská konference úspěchem, protože vlastně představuje deklaraci vlastně tedy celé civilizace víceméně v tom, že tedy tady máme tenhle problém, že svět prostě akceptuje odborné vědecké závěry, například mezivládního panelu pro klimatickou změnu a páté hodnotící zprávy. Samozřejmě ve světle teda toho, té závaznosti nebo spíš nezávaznosti těch z toho výsledného produktu mě napadá srovnání například s Kyotským protokolem, kde sice samozřejmě tolik účastníků jaksi nebylo v té finální ratifikaci, čili nebyli tam ty klíčoví hráči, nicméně byly tam reálné závazky a nakonec to, že lhůta Kyotského protokolu a jeho dodatku vlastně v blízké době má vypršet, byl jeden z argumentů pro ten spěch a pro to úsilí, aby se teda v té Paříži něco povedlo. Ale abych nezacházel příliš do oblastí, které jsou vzdáleny mně jako řekněme tedy členům matematiky fakulty, tak se vrátím trochu k těm číslům. Ale tady limity 1,5 stupně, 2 stupně. Jsem trochu zmaten, když tady jaksi padaly ty argumenty, že teda chceme po 2 stupně, hluboko po 2 stupně, ale nakonec tady padlo i od panelistů, že vlastně nemáme technologie, protože 1,5 stupně bez aktivního
odebírání CO2 atmosféry prostě není možné, protože teď, jak Světová metodická organizace ve své zprávě a předběžném hodnocení roku 2015 připustila, že to bude právě ten rok kolem toho jednoho stupně od preindustriální éry. A i kdybychom stopli všechny emise skleníkových plynů právě teď, tak vzhledem setrvačnosti, setrvání těch skleníkových plynů v atmosféře, což jsou desítky až v některých případech 200 let, tady ten efekt bude pokračovat a ty další desetiny, skoro k těm 1,5 stupně, tady máme, i když prostě ty emise stopneme hned právě teď. Takže bez té technologie dostávání emisí z atmosféry, nebo tady toho CO2 skleníkových plynů obecně, prostě 1,5 stupně je chimér. Pokud jde o 2 stupně, já bych navázal na čísla, která tady padla od pana inženýra Kalaše. Já jsem je vždycky používal, oni jsou jednoduchá, já jsem to přepočítal malinko přesněji. Takže nám zbývá 1250 gigatun do toho dosažení tedy té celkové kumulativní emise, co civilizace od preindustriální doby jak si vyprodukovala, která odpovídá teda té hranici 2 stupňů na konci století. A tomu odpovídá teda při té emisi 50 gigatun skleníkových plynů na těch 25 let. Tenhle scénář, 25 let konstantní emise a pak náhlý útlum, je asi velmi nereální. Nicméně, když bych připustil třeba lineární pokles emisí z současné doby, tak jsem na 50 letech, což je hranice, která nevím, jestli se současnými možnostmi je reálná, aby za 50 let teda tady emise byly nulové. A to nemluvím o tom, že i ten pařížský závěr počítá z toho, že nějaká léta ještě emise budou narůstat. A dostávám se k vlastní otázce, jestli můžu. Ta se týká toho, jak se do projevu premiéra Sobotky dostalo ohodnocení toho našeho cíle, že je ambiciózní. Při té redukci lineární, o které jsem mluvil, tomu odpovídá 20% redukce za dekádu. Premiér Sobotka ve svém projevu mluvil o tom, že v současné době máme asi 34% redukce a do roku 2030 bude 40%, jak teda Evropská unie má. To je 6% bodů na 15 let, čili 4% body na dekádu, a když to přepočtu na současné emise, tak jsem na 6%. Takže ten závazek České republiky vlastně je velmi, velmi neambiciózní ve srovnání tedy s tím celkovým potřebným závazkem. Finanční téměř slabé, tak se s tím velice těžko dá něco dělat. Ovšem to je obrovskými částkami, co je dopravu, dopravu, zvláště tu dálku mezinárodní. To jako je z hlediska klimatu, ale i z hlediska změny, které je velice špatné, ovšem je to přísně chráněné, dí nad tím Světová obchodní organizace krom jiného, jako forma obchodová nově ze státního roku, tak je s tím dost těžké jako něco dělat. Druhá věc tady Jirka Volky říkal, že se ve sobě měří emise z aut. Já si to vůbec nemyslím. Poslední skandal Volkswagenu v těžké adopce. Ono jinak, jak počítají emise CDV Brno. V podstatě k tomu, co vykazuje technický průkaz, připočítají vždycky procent, pojď tomu 5%, pak 10, 15, dneska to je 20%, když to je pořád málo jako procent, jako prostě, protože ty ideální podmínky zkušební a reálná praxe je něco dost odlišného. Kromě toho jsou ještě různé podvody, které už byla historie řada, ten Volkswagen je právě největší. Ještě co, když to nezaskla opero, a ukázal se další podvod, že jak se vydává, nevím, umělo podstatnější způsob pohony, že tady má i měsíc CO2. Jo, takže to je tak velké. Naopak, pokud bylo zemčí obou, tam se emise měří, i dýzolní trakce, ovšem je pravda, že ta přesnost určitě není větší, kdyžek, ale spíš ještě o trochu menší, bych řekl. Pokud bylo ty různý stavební stroje a pneumatický běčka, které tam vůbec se to nevyzdělat, tam jak to jsou naše rezervy, to nevyzdělat, která těch emisí a také získá třeba prachu a hluku a podobně, tam je to chtělo velice radikální náprav. Dobrý den, já se jmenuji a přichnávám Martinára Soukona do Kraškytu. Platí-li, že pro prosazení nebo realizaci té dohody z Paříže je potřeba, aby teďka většina české i celosvětové populace přišla k nějaké změně životního stylu a životních priorit,
tak si myslím, že byla hrozná škoda, kdyby teď ta dohoda jenom v rámci té ratifikace prošumila sněmovnu, protože to je zásadní. Ale myslím si, že bylo super zbyt nějakou celospolečenskou pozornost, a tak mě napadlo, jestli by třeba rada vlády pro udržitelnost mu přímo premiér nemohl oslovit veřejnoprávní média, a možná i soukromá média, a možná i asociaci krajů, možná sdružení města a obcí, a prosím to nějakou formu součinnosti nebo toho, aby uchopili to téma, jak udržitelnosti obecně, tak i vlastně toho, této dohody z Paříže, komunikoval je na svých médiích, kanálech, kde umí, kde můžou, protože vím, že a tam vláda prostě těžko zasáhne, tak aby se o tom bavilo opravdu celá společnost, protože máme podepsat dohodu, která je vlastně závazná pro naše děti, moje děti, moje vnuky a tak dále, tak bychom to opravdu všichni měli se s tím seznámit a opravdu se si pro to nějak rozhodnout a dělat pro to všichni něco aktivně. Tak a takže Vladimír Wagner, suverénní fyziky a jinak absolvent MAFIZu, stejně jako tady po vášce. Já mám dvě poznámky. Jedna poznámka je taková, že vlastně, když si vezmeme, tak si myslím, že základní zlom v té Paříži to dál i tím chování Číny. A chování Číny bylo, jak už tady bylo zdůrazněno, odměněno hlavně tím, že má obrovské problémy, ne si myslím, že celově. To je zase do té tak velké míry nezajímavost. Ale s emisemi jako škodlivě, ty musí snížit. Výsledkem toho je, že ona opravdu jako se postavila na ty bezemisní zdroje, nebo nízkoemisní zdroje. A těmi základními nízkoemisními zdroji jsou voda, druhý jádro a vítr. To jsou ty tři, na kterých to má položené. Když se podíváme, tady bylo řečeno, kolik Čína vyrábí a kolik plánuje vyrábět elektřiny jako z jádra. Ona totiž, když se podíváme na tu současnou situaci, na tu předchozí, tak v podstatě z toho větru a z jádra vyrábí zhruba stejně. A ve všech těch plánech, co má propočty, co plánuje, tak plánuje stále kapacity těch jaderných a větrných zhruba tak, že budou tu výrobu mít stejnou. Takže jestliže mi tady někdo řekne, že ta Čína bude jenom 2% dělat z jádra, tak to znamená 2% z větru. Sluníčko, když vezmeme přepočítat, nemluvím o kapacitě, ale o výrobě, sluníčko dělá zhruba 11% jako z toho, co prostě využití toho píkového výkonu, tak sluníčko v té Číně, jako i všude, v podstatě není tím hlavním zdrojem a nemůžeme. Jak tady bylo řečeno, jádro není žádný řešení, který by vyřešilo všechno. Pochopitelně může být v některých státech, musí mít určitou úroveň a podobně. Ale to stejné platí pro všechny ostatní zdroje. Větrný můžou být na pobřeží Baltiku a podobně, jako dominant. Třetí věc, žádná drobná energetika decentralizovaná nic nevyřeší. To je vidět v Německu. Hlavní obnovitelnou část tam produkují větrné elektrárny stavěné teda ve velkých komplexech a v podstatě počítá se s přenosem přes celý Německo obrovský výkon. To není žádná malinká drobná výměna mezi potřebiteli. Čili tohle to nemůže. Jo, a třetí věc, jako tady říkáme, že v podstatě to musíme vyřešit teď hned do 10 let. A situace je taková, že nízkoemisní zdroje, které by mohly fungovat, třeba 20-30 let, což jsou třeba německé jaderné elektrárny, které jsou ve srovnání s některými, které jsou v jiných částech světa, na daleko modernější a bezpečnější úrovni, se zastavují a v podstatě třeba pan Bursík, jako je, patří té skupině, která bojuje za to, aby se to tak dělalo, se zastavují a místo toho se používají plynové a fosilní. Když se podíváme do Spojených států, tak to, co se předpokládá, když se tam zavřou ty jaderné elektrárny, tak je budou nahrazovat levné, založené na Shell plynu, na tom Shell gas plynu, čili založené elektrárny, které by prostě jako a to v té emisi CO2 za standardnou změnu neudělá. Ono to pomůže třeba i Číně, by to pomohlo, protože to jsou emise škodlivé, ty jsou z těch plynových zanedbatelů. Ale v tom CO2 to moc nepomůže, to je polovina. Jedna ku dvěma, jedna ku třeba oproti dvěma. Takže já si myslím, že dokud tady bude taková politika, že ty nízkoemisní zdroje se budou regulovat a v podstatě se o nich se říká, že některé máme zastavit, tak v podstatě to nevyřešíme za tak krátkou dobu, jak to bylo řečeno. Děkuji.
bude úplně stručná. Já myslím, že by se mělo stanovit nějaký limit na ty otázky. No, jako, ale jo, takže to. Ještě kolega, už to skončí. Já bych ještě měl jednu otázku. No dobře, tak ještě, ale... Je otázka. Jenom hrozně překvapilo, že hrozně málo, nebo to mě vůbec tady nepadlo téma odlesňování a té ohromné ekologické katastrofy, která probíhala v Indonésii, v Malajzii, vlastně současně s tou Pařížskou konferencí. Tak by mě zajímalo, jestli a do jaké míry ta Paříž vlastně na tohle reagovala a jestli vůbec se uvažuje o nějakých konkrétních opatřeních, která by ovlivňovala přímo jako konzumní vzorce chování spotřebitelů tady na západě, že by se uvalovala třeba nějaká vyšší cla, daně na produkty, jako jsou palmový olej, vzácná dřeva a tak. Já jsem Jiří Jakl, jsem z platformy Zvonečník a chtěl bych se dotknout tady poznámky doktora Holana, který naznačoval ten trend, že když lidé budou mít více peněz, že jenom musí růst spotřeba. Já si myslím, že naopak třeba různé škrtformy vedly k tomu v minulosti u nás, že třeba ekologické produkty nebyly dostupné pro nízkopříjmové skupiny, že to třeba vede k prohlubování energetické chudoby a tak dále. A naopak, když těch peněz, a to platí i třeba pro které státy, když jich mají víc, když mají víc těch prostředků, tak naopak můžou pro ně být dostupnější ekologické zdroje, energie, můžou si dovolit. I třeba u nás mě docela vadí, že si třeba v Tesku můžeme koupit poměrně levný oblečení v Bangladéše. Spíš bych jako vítal tu možnost, by třeba si něco připlatit, ale aby to byly výrobky z našich samých oděvních podniků, které tady v minulosti fungovaly. Přestaly fungovat, protože u nás někteří lidé začali šetřit, víme proč nebo tak, a myslím si, že to je jako škoda. Pak bych se chtěl dotknout i trošku toho, že říká se buď jaderné zdroje nebo fosilní zdroje, nebo tak, já si myslím, že u nás by měla být jako určitá kombinace. Myslím si, že vláda v současnosti počítá dlouhodobě se zachováním počtu jaderných bloků, a to i v té dlouhodobé strategii, a že díky tomuto zachování to umožňuje určitý manévrovací prostor v tom nahradit fosilní zdroje obnovitelnými zdroji a úsporami energie, což si myslím, že jako dobrá cesta. Naopak tady jsme měli vicepremiéra, který prosazoval energetickou koncepci, kde se vlastně počítalo se zachováním současných jaderných zdrojů, nestavbou žádných nových a de facto absolutním útlumem jaderné energie, což si myslím, že u nás je potenciál určitě, dejme tomu, kolem 30% energie z obnovitelných zdrojů, ale když spočítáme fakty úspory a tak, že to prostě nedává dostatek energie a no, myslím si, že ten přístup současné vlády je v tomhle lepší i třeba než bylo v Německu, kde byla určitá euforia, stoupla tam spotřeba. Na závěr jedno téma mě teda potěšilo, že to mám to si být jako pozitivně, já si docela vnímám, že se něco mění ve společnosti, možná je to díky těm, že už vidíme, že to jinak nejde. Téma, který mě hodně zajímá, tak je, o kterém se bohužel teda až tak moc nemluví a zajímá mě, jestli se o tomto tématu víc hovoří, je vlastně chov hospodářských zvířat. Kde se říká, že 20% emisí z toho, že jíme moc masa, mlíka a vlastně jíme nezdravé věci, což nám škodí a má ještě další dopady, že vlastně se podílí na celkových emisích. Když to spočítal World Wide Watch pro kodenskou konferenci, tak to spěli až 50%. Že oficiálně 20 až 50% emisí je proto, že jíme nezdravě. 200 000 hektarů soji se přiveze z Jižní Ameriky, kde se většina dnešních lesů se vykácí právě kvůli tomu, že se tam pěstuje soja, ale se tam chovají hospodářských zvířat. A vlastně tohleto téma, já jsem třeba v poradí vůbec nezaznělo. Dánsko má nejvyšší spotřebu masa skoro na světě, 145 kg
ročně, jestli vůbec tohleto téma se o tom mluví. Já vím, že pan Počary, předseda toho panelu, tak ten se vždycky snažil v kuloárech jako neoficiálně tady o tom tématu mluvit, ale vlastně bylo mu to zakázané oficiálně mluvit, že vlastně to, že jako jíme to, co jíme, tak jak se chováme. Protože tam já vnímám, že to je vlastně velice jednoduchý, že každý z nás může okamžitě změnit to, co děláme. Jako technologie skvělý, ale jako, a vlastně celý to o tom změna myšlení. A to já vnímám, že se děje a pokud se vlastně to naše myšlení změní, no to bude super. Tak vlastně se změní i klima, jako změna je život, no a možná i právě to, že se něco tady mění v tom klimatu, potřeba, aby jsme změnili naše myšlení. Takže jestli tady něco k tomu může. Jinak jsem zachránil sobě stačil. Takže díky, tohle byla samozřejmě taky důležitá otázka. A teď bych poprosil teda panelisty vyjádření, co si kdo vezmete. Takže pan. Rychle dotknu ještě Číny. Takže prostě v současné době představuje jaderná energetika na energetickém mixu Číny 1,3%. To sami jak víte. No to já jsem jenom mluvil o tom, že jaderná energetika v Číně není tím rozhodujícím zdrojem. Nic, co to nemůžu říct. V plánech pro třetí, pro pětiletí mají, že budou mít přibližně, původně počítali, že budou mít 200 giga nainstalováno, ale po Fukušimě to snížili na 8, na 60 až 80 gigawattů, takže z toho plyne, že zhruba až dokončí jaderný program, tak budou mít 3,5% ve svým energetickým mixu. Řekl jsem energetický mix, abyste to nezaměňovali s výrobou energie, elektrické energie, protože ta obvykle je poloviční, představuje poloviční díl toho energetického mixu, takže by to na elektřině znamenalo 7%. Když, ale na celý mixu je to zhruba těch 3,5%. Že to bylo jediné, co jsem chtěl říct, já nevím, jak to budou Číňané řešit, ale je zjevný z jejich plánů, že jaderná energetika není tím klíčovým způsobem, který to chtějí vyřešit. Druhá věc, která mi chtěl dotknout, myslím si, že ta myšlenka na tu širokou diskuzi je vysloveně zajímavá a až budou různě pojednávat ve vládě, přístup prostě k ratifikaci zprávy z COP21 a podobně, tak myslím, že osvětová kampaň by měla být nějak rozumně promyšlená, osvětová kampaň by měla být součástí toho procesu. Že to se skutečně nemůže odbít jenom debatou ve sněmovně, jakkoliv duchaplnou, ale že to musí být širší záležitost. K té otázce chudoby, tak té encyklice Laudato Si, tak vlastně papež František mimochodem je to opravdu mimořádně, pro mě byl to mimořádně inspirativní text, protože je napsaný nějak jinak, než obvykle píše. No. Takže i celá řada věcí je najednou daleko snáze pochopitelná na člověka, tak on považuje za hlavní problém ekologický v budoucnosti ekologie chudobu. Říká, když jsou lidi chudí a jsou prostě vrženi do extrémní chudoby, tak ekologie jde naprosto stranou. Tak je, že ten sociální aspekt je opravdu mimořádně důležitý. No a poslední dvě krátké poznámky. V Německu nevzrostla spotřeba uhlí. Není to pravda. Klesla, ale ne o mnoho. Klesla asi o 3% nebo o 5%, taková jako celkem za to nevýznamná fluktuace, ale nevzrostla. To je to, když už o tom diskutujeme, tak bychom si to měli udělat. A poslední věc, ten vztah Němců k jádru, to je to opravdu složité a těžko se to dá zkrátce diskutovat. Ale nevzniklo po Fukušimě. Ta Energiewende vznikla už za první Schröderovy vlády, takže to je první Schröderová vláda, druhá Schröderová vláda. Od roku 2000 to je. A tři vlády vlastně kancelářský metod. A v řadě, takže to nebyla najednou úleková reakce na Fukušimě, byla to hlubší věc.
Ale já jsem o tom mnohokrát s nima diskutoval a jeden z důležitých aspektů je, že mají radikálně přejít na tu VT, prostě ten radikální obrat, tak jim ty atomové elektrárny jsou technologicky příliš velký do toho budoucího systému smart grid. To je jeden z problémů, jsem pochopil, proč velkou perspektivu v okamžiku, kdy dotáhnou svou vete do konce, a protože Němci jsou dobří inženýři, tak si myslím, že to dotáhnou nakonec, že to bude přijatelný, že to bude zvládnutý koncept, tak v takovém okamžiku ty mimořádně velké bloky, které se hůře regulují, ty jiné, tam představují prostě problém. A poslední poznámka, kterou bych chtěl uvést, protože to je zajímavé, když si vezmete náklady na regulaci soustavy, tak Němci mají náklady na regulaci soustavy bez ohledu na to, že výrazně narůstá obnovitelná energetika, tak je mají mimořádně nízké. Pravděpodobně jedni z nejnižších v Evropě. Rozhodně mají na významně nižší třeba než Polsko. A to počítáme jak v nákladech finanční, tak i v nákladech energie, kterou potřebujete uplatnit, abyste tu síť zregulovat. Takže v zásadě si myslím, že ty otázky regulace a té nové sítě v tom rozhodování o těch jaderných elektrárnách hrály také roli. Děkuji. Prosím, a potom. Možná já myslím, že ten mikrofon není zapnutý. Funguje. Nejlepší o Číně, dvě krátké poznámky. Čína bude rozhodující do budoucnosti. Já jsem měl v roce 2000 s týmem Světové banky přijít jako první tým do Číny oficiálně na úrovni vlády diskutovat otázku a jejich budoucí strategický vývoj v oblasti klimatických změn. Ten problém, který Čína v Paříži zlomila, bylo, že se odklonili od jejich předchozí strategie, že šetří energii. Oni v těch pětiletých plánech výrazně zintenzivnili nebo zefektivnili, snížili spotřebu energie pro ten ekonomický výstup. Paříž byla změna, že přešli na tu z té energetické efektivnosti na tu emisní. Pak tady padla otázka odleskování. To souvisí s tím programem RED+, ten existuje tak, že se kompenzují pro země prostředky tak, aby se věci chránili, aby se nevyužívali. Proto nebylo klíčové, bylo součástí několika site rent. My jsme se tady nezmínili, že v Paříži za ty dva týdny proběhlo možná 300 těch vedlejších malých konferencí, půlhodinových, hodinových, a tato témata tam byla zmiňována, diskutována. S tímhletím odlesňováním souviselo otázka adaptačního fondu, který zřejmě nefunguje tak, jak by měl, z kterého by se tyhle ty prostředky pro ty země, ať je to Brazílie, ať je to Malajzie nebo Indonésie, měly financovat. Prostředky s odlesňováním jsou kritický v Malajzii, jsou kritický v Indonésii, a zatím se zlepší ten postoj těch jejich zemí je hospodářský, ale ne klimatický. Pak tady byla otázka toho jídla nebo těch zvířat, ano. Na každé konferenci klimatické a paní to nebylo jinak, byly takové ty ranní demonstrace. Jedna byla právě, aby se šetřili zvířata, aby se jídla nejedlo maso, ale nebylo to hlavní téma, bylo to vždycky takové to upozornění. Jedno z těch upozornění například bylo, že se tam teď rozdávali kulturní čokolády, jako na ty mase. To byly takové ty drobné věci, které tam ty organizace tam přinesly a upozornily, ale to téma nebylo zatím nosné, ale už trvá tím vedoucí konference a začíná se o tom vážně. Já bych jenom dvěma věcmi zareagoval. První téma, které mě napadlo tady, že už se vlastně objevují otázky, jak k tomu pomoci, jak otevřít debatu. Ten problém, že je vlastně možnost skoro půl roku srovnávat ten Londýn s Prahou nebo Británii s Českou republikou. Ten problém je myslím, trochu v tom, že tady vlastně to environmentální povědomí na té úrovni, že sama od sebe ta debata nevznikne. A je tohle prostě rolí
primárně politiků za to zodpovědných, ale samozřejmě všech dalších národních úrovní občanské společnosti tu debatu vůbec otevřít. Když jsme přes tuhle zkušenost udělali, tady se podařilo otevřít dobrou debatu o odpadech, to je ta malá komunální politika, lidé mi to blízko, mají to denně v ruce. Pro mě bylo docela jako úsměvné, když jsem přišel do Británie, tak týden na to tam zavedli vratné vlastně 5 pence platbu za tašku nákupní. Teprve teď, co tam vlastně prosadil, bylo okolo toho ohromné halo, nějaké výjimky tam prosadil, ale když jsem pak mluvil s lidmi a prostě po chvíli při nákupu, tak reakce je taková, že lidi si nosí vlastní tašky, funguje, to jsou s tím spokojení. A bylo i pro mě zajímavé prostě sledovat tu odlišnou jako debatu v Británii. A asi 14 dnů šlo, jsem přijel, tak byla velký titulek Independent, Won't the cheapest energy for the first time in Britain. Vypítr nejlevnější energie v Británii. A to je, myslím, téma také tady. A z toho mě, já mám prostě jeden podnět. Kdysi dávno, možná se toho premiér Špidla, ex-premiér, pamatuje, já jsem měl nějakou příležitost předkládat ve vládě, když on byl předsedou vlády alternativní scénář energetické politiky. Když si rozpomínáte, nevím, že jsem tam pozval Marouška přes energetické úspory Miroslava, byl tam Bratislav Ludvík jako expert přes plyn. No. Takovouhle politiku jsme připravili, tehdy já byl externí poradce, ale vlastně byli jsme si vědomi toho, že prostě nějaká progresivní takováhle zpráva politika nevzejde z ministerstva průmyslu. Na to máme málo času. To by se tam muselo úplně prostě proměnit generačně hodnotově vedení, odstřílet logistické vazby, to, že tady prostě je snaha toho stávajícího energetického průmyslu udržet status quo co nejdále, to jenom bude možné. A podívejte se na ten rozdíl, třeba německý E.ON od 1. ledna tohoto roku odstřílil od sebe prostě uhelnou divizi, jaderná divize dokončuje a vsadili budoucnost kompletně na obnovitelné zdroje energie, energetické úspory a zákazníkem, služby zákazníkem. Tohle jsou tři priority ohromné elektrárenské firmy E.ON. Německo, tady to vidět tolik není, protože tady jiné prostředí, oni se tomu prostředí přizpůsobují. Otázkou je, jestli prostě není čas zrovna na to dát dohromady nějaký prostě nezávislý tým a sformulovat jakousi postpařížskou energetickou, klimatickou a dopravní politiku, která by dokázala vlastně kopírovat ty cíle, které v Paříži byly stanoveny, možná, že tohle by stálo za úlohu, protože pak bylo na čím diskutovat, kdyby takový dokument, taková expertiza vznikla, tak je nad čím diskutovat. A k tomu, a poslední jenom k tomu masu, já tady mám fotku pro vás, která se mi trochu obleží na srdci, cut down on me, turn down the heat. Snižte spotřebu masa, snížíte teplo. A tam byly takové jako vedlejší různé události. To, co zase sleduji v Londýně, jídlo se stává jako velikým hitem. Celý ten jako food industry se úplně proměňuje. A je řada festivalů, je to spojeno prostě s bojem proti hladu. Šéf kuchaři vlastně v různých programech upozorní na kvalitu jídla, na potřebu prostě biopotravy, snižování potřeby masa a tak dále. Já jsem si prostě říkal, že celá řada věcí, které se tady u nás objevily, jsem vlastně jako poznal teď během těch pár měsíců, že jsou z Londýna. A takže pro mě to přináší trochu jako optimismu v tom, že je tady nějaký určitý trend, je to prostě v té nejvyspělejší kulturách, řekl bych, trend, který už směřuje vlastně velmi ke kvalitě potravin. A součástí vlastně těch úvah toho diskursu jsou samozřejmě i dopady toho, co jíme na naši planetu. Takže ta otázka je úplně na místě, díky za ní. To téma je velmi jako podceňováno, ale myslím si, že má velikánskou budoucnost, protože lidé více se zajímají vlastně o to, co sami spotřebovávají, jaké dopady to má. Já možná jenom technickou poznámku, omlouvám se, protože tady se točíme, pan Luk se ptal na debatu kolem komunikace, změny klimatu a tak dále. Já bych jenom kratičce na podzim, kdo přednedávno byl zveřejněn sociologický výzkum Masarykovy univerzity, mu on říká na Hanslo, Kai Hanslo, který se právě zabývá postojem české populace ke změně klimatu. A ty výsledky ukazují to, že tady není problém v tom, že by si Češi neuvědomovali, že to je problém. Oni vědí, že změna klimatu existuje a řadí na té škále poměrně hodně vysoko. A rozhodně z toho výzkumu vystupuje to, že by byli skeptičtí, že by byli nějak ultra
proti. Ale to, co je tam velmi zajímavé a co tam hodně vyskakuje, je to, že oni nemají pocit, že s tím mohou něco dělat. Jo, že největší problém je v tom, že prostě ano, už to je problém, ale co já s tím. A tady asi největší právě jádro toho, co by se mělo dělat, k čemu by se ta diskuze měla vázat, a je to opravdu přesně na všech úrovních celého občanského sektoru, aktivních občanů, politiků, všech, ale vlastně se to hezky vrací té debatě k té pařížské konferenci, že ta pařížská dohoda sama o sobě je jak se takovým rámcem. A tu skutečnou práci musí udělat všechny ty státy doma, to domácí úkol. Čili vlastně stejně tak je jakoby na té veřejnosti v těch jednotlivých státech za domácí úkol o tom opravdu debatovat, ukázat vlastně na třeba politikům to, že opravdu ten zájem tady je a je to prostě všechno taková jako akce a reakce. Tak to byla celá poznámka. Já bych navázala na tu otázku týkající se diety a stravovacích zvyklostí, protože je to v tuto dobu postaveno i do problému ekonomického diety. Už v roce 2007 OECD pořádala velkou akci s názvem Food or Oil, čili jde o soutěž vlastně energetického a potravinářského zemědělského využití půdy, jejíž prostě rozloha a kvalita klesá. Další aspekt bylo vypočteno, že v tuto chvíli ve vyspělém světě nejdramatičtěji rostou výdaje ve zdravotnictví a sociálních službách v souvislosti s epidemií obezity. Existuje studie OECD Fit, not fat. Velmi doporučuji, je to čtení poučné a přitom velmi, velmi inspirativní. A v návaznosti na to vlastně se porovnávaly trendy, spotřebitelské trendy, kde se zjistilo v dlouhodobých přehledech spotřeby zemědělských komodit, že spotřeba masa masných výrobků v zemích OECD postupně stagnuje, někde se dokonce snižuje, ale dramaticky a násobně roste v takzvaných emerging economies, těch rychle se rozvíjejících zemích, jako například Čína, jako například Indie. V tuto chvíli vlastně mezinárodní obchod s zemědělskými komoditami v podstatě řídí v těchto vlastně aspektech poptávka Číny, Indie, Jihoafrické republiky, Brazílie a těchto velkých zemí. A náš svět prostě zemí OECD má v tuto chvíli největší problém s plýtváním potravinami. Ztrácí se neskutečné hodnoty nutriční, energetické i ekonomické, že kdybychom prostě peníze, které jako vyplýtváme vyhozenými potravinami, věnovali třeba na rozvoj ekologického hospodářství malých farem v zemích rozvojových, tak bychom učinili velmi, velmi mnohé. A tam bych upozornila na program, který iniciovala vlastně Světová organizace pro zemědělství a výživu, což je obrovská kampaň na prevenci odpadů z potravin a ze zkracování zemědělských výrobků. Je to problém veliký, je to problém ožehavý a řeší se v tuto chvíli jiná fronta daleko na první pohled vzdálený v klimatické konferenci v Paříži. Je to Světová zdravotnická organizace, je to FAO, je to OECD a jsou to samozřejmě akademická pracoviště, která disponují ověřenými a ověřenými. Zde? Nejprve omluvám, že mluvím, co jsem trošku upletl, tak rozhodně jsem nechtěl jmenovat Daniela Gloria za tajné odníky. Každopádně jsem ti chtěl říci, že pokud byste zjistili efektivní výběr daní, tak by mohl být jeden ze zdrojů na tím možnou finanční práci rozhodným daní. Na poznámka k Německu, s paním Vágenskou jsem zmínil, tak předvěděl, že výsledek je hlavním zdrojem v Německu, je to fotovoltaika, respektive biomasa,
to bylo tady v Německu narostlo mezi rokem 2008 a 2014 o 6% celkové produkce elektřiny. Zároveň ta debata o Energiewende, respektive o vstupu od jádra v Německu, probíhá mnohem déle, to trvá 30 let. To vlastně, to, co Fukushima změnila, byl vlastně to, že postoj, přesně tak, postoj kancelářky Merkelové, která vlastně se rozhodla uspíšit na to rozhodnutí. No. Postupným dalším jeden letání. Co se týče Indonésie a těch vypalování těch pralesů, tak to není problém letošního roku, to už je dlouholetý problém a zatím tu příčinou je obrovská poptávka zejména bohatých států po palmové oleji. A ten potáváme jinak z toho důvodu, že je to biopalivo do úpravy levnější než například paliva, která vyrábíme tady v Evropě. Jeho výhodou je, že v zimě je zamrzá, takže se druhý nepoužívá. Zároveň ten palmový olej je natolik levný, že se dnes používá v potravinářském průmyslu, prostě přesně tak v kosmetice. Vlastně, když se podíváte na potraviny, tak je skoro ve všem, téměř zázrak na jiný potravinu, kde ten palmový olej není, ale je to obrovský problém. Rád bych tady zmínil jeden pozitivní příklad, dám tady drobnou reklamu, jestli si tam budu volit. Chipsy Bohemia, celý si ho nosili na obalu tím, že jsou smaženy na palmové oleji, když už tam najdete smažnicový olej. Je to vlastně jako způsob, jak 30% konkrétní firmy přimět k tomu, aby změnili tu praxi, vlastně, že požadovat se za nějakou kampaň, která toto může změnit. Myslím si, že to je úkolem občanské společnosti, které se nejmenují tady. Další možnou variantou, která by mohla změnit tu šílenou praxi, tak je vlastně zavedení certifikace toho palmového oleje, která už vlastně certifikační program nějakým způsobem běží. Pokud někoho z vás zajímá, tak na stránkách naší organizace GoPolis.org, kde tam máme nějaké materiály, tak je tam můžete dohledat. Konečně poznámka k tomu masu, respektive k tomu lesňování. Obecně téma takzvaných růzů je ten body land use change, land use, nebo land use a land use change. Forestry, to je jako obrovské téma, kterým se v té všechny diskuzí, když na vodní nebo organizací nebo tím mezi vydání zabývá jen množství lidí jenom pro představu. V Paříži bylo 40 000 účastníků. No. Je to obrovský festival panelových diskuzí, přednášek a tak dále. Takže ti lidé, kteří se zabývají konkrétně tímto tématem, tak si našli bezesporu nějaké takzvané sajty, na kterých oficiálně bylo teda 300, ale celkově si myslím, že několik tisíc, protože tam byly stovky nějaký přednášky místnosti, desítky stovky, kde vlastně každý den bylo množství diskuzí a podobně. Takže nesporně to tam bylo velkým tématem. Já se přiznám, že jsem neměl čas, ale není to moje téma, nebo jsem neměl čas, jsem se taky. Takže děkuji. Naše debata se bude muset chvíli už ke konci, protože máme jenom objednám tento sál vlastně jenom do 7, tak tahujeme. Ale chtěl jsem, prosím vás, ještě jako teda dvě záležitosti. Hlásí se teda pan doktor Holand, takže prosím. A potom bych poprosil pana doktora Špidlu, protože ještě jsme nezodpověděli na dotaz pana profesora Halenky, co je to, jestli to bylo ambiciózní těch 6%. Musíme velice těžké rozlišovat i dostávání dobrovolné závazky a to, co vyplývá z toho cíle, připustíte plénino, pokud dalšího plénino, pokud možno, to asi bude o něco víc. Tak to jsou dělali se různé věci, protože si Čína má nějakou představu, co ty závazky, ten business si využil, je to, co ty země, tak jak to pak chtějí dělat, například kvůli okluží, to ty okluží právě všichni skoro toxíny. A tak to jsou dvě úplně různé věci, a pozor na to, druhá poznámka je spravování. Zdělováno Britain to velice pěkně řeší, vysvětluje, vykládá o tom, jak to udělat, aby lidé jedli tak zdravě, jako to učí lékař a současně, aby to znamenalo možnost užívat Ukrajinu tak, aby ta společnost britská vlády neposílili s tím, že samozřejmě ta představa je úzká a má to být neposílení Evropa na naše Evropa, řekněme,
Ruska. To prostě máme takový pres. Tak, ale ta výzva pro virtuální věci výzpratí velice doporučuji, prostudujte si. Pak poznávka možná ke spotřebě, cykly znají třeba takové drobné věty, které může aplikovat každý hned, že místo, aby zapnul topení nebo všel, tak se může víc oblíct. Tam je takové druhé doporučení, nebo jakože svou důstojnostickou může projevit tím, že věc nezahodí, nekoupíš si na vatu, kterou bude používat dál. To jsou takové samozřejmosti, ale to je ta spotřeba. Lidé mohou snížit spotřebu a vypadat jich třeba na první investují do toho, že se staví to je takové. To je jediná možnost, jak dát rychle nebo třeba tak dále, reálná není na velké elektrické zdroje. A potom ještě snad těm vysílá k tomu, tomu půlu Kelvinu. Je taková stará práce už, která jako je, jako ukazuje nádherně, takovou věc, že kdybychom teď na tom pěkně si stále někoho mít všechny, tak by bylo to trošku okolo, se moc jako na tu dnešní úroveň. Ten příběh je v tom, že metán se rozpadá rychle, ale hlavní se celou dva rozpočí zanuší. Půlku emisí oxidu uhličitého, které vypouštíme, ta se ztrácí. Na politiku, možná kvůli vegetaci. A to by pokračovalo, že máme přetlak ovzduší. Tak když ho teďka přestali předávat, tak ona ta teplota zůstane na té dnešní úrovni u podniku. Ale to samozřejmě nemáme tu možnost dneska spočít s emisem, ale jako velice rychlý ústup od emisí skleníkových plynů by v principu mohl zajistit nepřekročení půlky. Kdy nám stavit extrémně rychlý ústup, který znamená, že spousta naší infrastruktury dnešní se nevyužije dokonce své životnosti a se prostě pustí a vypne. Tak by to muselo být. A v principu to můžeme zvládnout, ale je to teda úkol nadlidský a musí se tím začít úplně hned. Tak to asi se nemůže podařit, ale musíme se o to snažit. Takže závěrečné slovo. Odpověď, tak závěrečná odpověď. Já teda ještě poznámka, když mluvíme o Číně, tak myslím si, že to budoucnost poměrně optimistickou můžeme sformulovat do věty, že čínské vedení pochopilo, že Čína nebude světovou mocností, když si zdevastuje životní prostředí. Čili tam se podle mě projednají obecně humanistické zájmy s ryze mocenskými a to dává šanci na velké úspěchy. A tomu těm cílům. Každé hodnocení je komplikovaná. My jsme sformulovali větu, že to je ambiciozní z toho důvodu, že jsme prostě se dívali na to, co všechno můžeme v tom daném okamžiku udělat, abychom to dosáhli. Čili z hlediska toho, zhruba bych to porovnal tak, že když se rozhodnete, že máte tuto formu, běháte stovku za 11 a rozhodne se, že budete běhat za 10, tak i když je to malinký posun, tak to vyžaduje velký úsilí z toho stavu, ve kterém jste. Takže z našeho hlediska to bylo ambiciozní především nikoli pro tu absolutní hodnotu, tak opravdu se rád všelijak diskutovat, ale protože to vyžaduje značné a cílevědomé úsilí, které je v zásadě na hranici toho, co za tu dobu můžeme udělat. Takže to byla logika, která byla za tím slovem ambiciozní. Já jsem si jenom dovolila navázat teda i na vaše slova, protože jestli, abychom si uvědomili, že ta vizualizace právě té Číny, jak říká paní doktorka Čížková, že tam byly ty záběry těch lidí prostě s těma rouškama, tak já tady vždycky apeluju na všechny panelisty, na všechny lidi, aby tu dokumentaci fotografickou nepodceňovali, aby právě na ní založili ty argumentace, protože už mnohdy i z dějin fotografie jsem zažila, že pomohla fotografie a film, jako, a filmové dokumenty pomohly, aby jako usvědčili tu společnost. A to, jak jste říkala, doktorko, to bylo úžasný, že tam byly ty ekrany a tam se promítali právě ty lidé, jak chodí s těma ručkama. A takhle to bylo i v Japonsku, když tam narazili na ekologické havárie a když se rodili defektní děti, až ten fotograf, který udělal tak nevýmluvné fotografie, pomohl té lokaci, aby tam zasáhl. Tak to jsem jenom chtěla říct, aby to bylo srozumitelné, o čem se mluví. Děkuju. Tak to je myslím důležitá připomínka profesionální fotografky. A tím dovolte, abych teda uzavřel dnešní velmi si myslím zajímavou a plodnou diskuzi. Dovolte, abych poděkoval našim panelistům, že teda tady s náma vydrželi 3,5 hodiny téměř.
že se s náma podělili jako ty zážitky, tak prostě o ten náhled je do budoucna. Vám děkuji, že jste vydrželi celou tu dobu. Chtěl bych upozornit, že teda spíšte samozřejmě těma záležitostma bude zabývat a my se budeme snažit právě díky tomu, že poměrně se, jako nám byla dána dán prostor Rady vlády pro udržitelný rozvoj, tak prostě tam nějak se to záležitosti nanáše, protože se mezi nimi vypravuje aktualizace strategického rámce udržitelného rozvoje, kde vyprávě chceme.